Pánové, dobré ráno. Chci se zeptat, jedna organizační věc na začátku. Příští přednáška bude ještě v kvěčku nebo bude v pečku? Bude? Já vím, to, já bych taky dal pečko, ale to nezáleží na mě. Tam v tom zvehu je to někde napsáno a tam je napsáno kvěčko a pečko, ale není napsáno, do je to kvěčko. V tom případě, pokud je to na mě, to zvehnu, tak budeme pokračovat dál v pečku, v tom, co je tam napsáno. Souhlas? Dobře, tak. A pojďme na to. Přednáška číslo čtyři. A ten tématem dnešní přednášky, nebo jeho, jejím cílem, je pochopit vše to, co se týká tření, mazání, opotřebení a tedy obecně kontaktu mezi tělesy a stylními součástmi. Jestli si určitě si pamatujete na to, že jsem říkal na jedné z prvních přednášek, že cílem konstruktora je navrhnout součást, která vykazuje bezporuchový, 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 bezporuchový provoz, po danou dobu svého života. A k tomu, aby to konstruktor mohl udělat, potřebuje nějaké univerzální nástroje. Typickým univerzálním nástrojem je pochopení mezních stavů. Dobře víte, že jsme se bavili o mezním stavu pružnosti a ty vzorečky, které máme, lze použít pro kontrolu, zda dojde nebo nedojde k meznímu stavu u celé řady strojních součástí. Pak jsme se bavili o mezním stavu u poškození a zase ty vzorečky, které máme k dispozici, ten aparát, ty znalosti, lze použít univerzálně u celé řady strojních součástí. Teď já k tomu chci přidat další celek, který je úplně univerzální a lze prakticky užít u jakékoliv strojní součásti. A to jsou vlastně poznatky, které souvisí s kontaktem těles, s mazáním stření na opotřebení. Čili než, cílem té dnešní přednášky bude vlastně, řekněme, vědní oblast, které se, které se říká tribologie, a ta se právě zabývá těmito procesy a my si hlavně budeme říkat, jak tribologie se promítá do strojů a tedy strojních součástí. Pokud byste tu dneska odešli, když odejdete na konci, tak byste měli vědět, co jsou to kontaktní procesy a jak k ním dochází u strojů a jak lze snížit tření a opotřebení, protože samozřejmě tření a opotřebení je něco, s čím konstruktor bojuje a co se snaží nějakým způsobem ovládnout tak, aby ta součást, ten stroj, vykazoval optimální chování. Dobře víte, že tření je spojené se ztrátou energie, což ve většině případů je nežádoucí. Opotřebení je spojené s úbytkem materiálu z povrchu součástí, což zase je nežádoucí. Takže smyslem té přednášky je nějaké nástroje, jak zvládnout tyto procesy ve prospěch to, aby ta součást, ten stroj, vykazovali bezpruchové chování. Já budu postupně... Tak já budu postupně... Já budu postupně hovořit nejprve o tom, co je to tribologická soustava. To bude soustava těles, na které si budeme představovat, že probíhají všechny ty procesy. A pro tu tribologickou soustavu jsou rozhodující vlastně povrchy, ve kterých se ty součásti dotýkají, ve kterých dochází k jejich kontaktu. Takže já musím něco logicky říct o tom, jak vypadají povrchy strojních součástí, jak se popisují, určitě si vzpomenete na drsnost povrchu a jak se ta drsnost povrchu měří. Čili to bude jakoby úvod, pak si budeme ukazovat to, že když ty součásti se dotknou, tak se deformují a budeme se bavit o tom, jak vypadá ta kontaktní oblast a jak velké síly potřebujete na to, aby došlo k deformaci součástí o danou velikost. Čili to jsou kontaktní S tím souvisí hercova teorie, která je vlastně velmi zajímavá v tom, že dává inženýrům nástroj, jak spočítat deformace těles. Musím na začátku říct jednu věc. Byl, velmi, byl geniální fyzik a mechanik, který vlastně odvodil celou tu teorii, ale ta teorie je v otevřeném, nemá uzavřené řešení pro všechny součásti. Či my dokážeme v uzavřeném tvaru řešit součásti, jako je válec na válec, koule na koule, a ty ostatní situace jsou vlastně, nevedou k řešení v uzavřeném tvaru. Nicméně tyhle ty konfiguraci konfigurace dostatečně stačí pro to, abychom si ukázali, jak pak fungují ložiska a další věci. Pak budu hovořit o třením. Ukážu vám, jak v úvozovkách funguje tření, to zná, co je podstatou tření. Budeme se samozřejmě bavit o smykovém tření a pak někteří říkají, smy, říkají valivé tření, ale to není správné. Budeme se bavit i o valivém odporu. A tady je důležité už na začátku si uvědomit jednu věc, že tření jako takové je vlastně vždycky spojeno s adhezními procesy Mezi tělesy, mezi povrchovými nerovnostmi. Při valení k těm adhezivním procesům dochází minimálně. Takže vlastně, když vyvalíte těleso, tak vždycky ten odpor, který tam vzniká, je spojený s deformací. Čili proto se neříká valivé tření, ale říká se valivý odpor. To si vysvětlíme. A pak v té, řekněme, druhé, poslední třetině té přednášky, já budu hovořit o mazivech, o vlastnostech maziv, o tom, jaké jsou režimy mazání, a ty režimy mazání je potřeba. Pochopit a získat tu představu, protože vlastně vy u jedné a téže součástí za různých provozních podmínek můžete mít různé režimy mazání. A ty různé režimy mazání vedou k různé tloušťce mazacího filmu, a to znamená, že někdy se ty tělesa oddělí od sebe, ale někdy jsou v kontaktu. Typický příklad: když máte automobilní převodovku a zastavíte na křižovatce, tak samozřejmě ty kola se přestanou otáčet. Tím pádem vlastně tam se vytváří elastodynamický mazací film, kde ta rychlost ovlivňuje tloušku toho filmu. V okamžiku, ale když ty kola se netočí, ten film se nevytváří. To znamená, že ty boky se dotýkají přímo a nejsou odděleny. V okamžiku, kdy začnete otáčet těmi koly postupně, tak vlastně se střídají režimy mazání, jako je mezné, smíšené, a že to v tom optimálním elastodynamickém. A tuhle tu představu je potřeba jakoby mít a osvojit si, protože Různé součásti mají různé režimy mazání, ale i za různých provozních podmínek. Takže to je to trošku komplikovanější a pokusím se vysvětlit. A na konci té ještě o opotřebení, které vlastně vede k ubytku povrchu těch součástí a my je ve většině případů nechceme. A musíme si ukázat, jak tomu zabránit. Takže myslím si, že těch témat pro dnešek je více než dost a já bych byl rád, kdyby vám to podnět, dalo podnět k zamyšlení, abyste o tom, co tady budu dneska říkat, třeba pak přemýšleli. Začneme úvodem a když se podíváte na ten citát, čist, ale ta prvá fráze je velmi jednoduchá. Obecně se říká, že největším vynálezem v dějinách lidstva bylo kolo. To je a není pravda. V toho citátu vlastně to kolo neznamená nic jiného a není k ničemu do té doby, dokud ho neuložíte. To znamená, největším vynálezem v historii lidstva bylo uložení. To znamená uložení kola na ose. Protože uložení kola na ose umožnilo vlastně konstrukci dopravních prostředků. Kolo samotné jako bez uložení neumožňuje nic. Takže vidíte, jak důležitá je vlastně pro lidstvo konstrukce třeba ložisek. Já musím začít úplně od začátku a to je význam tření. My tření vděčíme za spoustu věcí. Například za to, že já tady můžu takto chodit, jak chodím, protože samozřejmě díky třecí síle mezi podlahou a mými botami já stojím stabilně. Dobře víte, že když jdete na ledě, není to Čili díky tomu chodit, můžeme jezdit automobily, dalšími prostředky a tak dále. Na druhé straně to tření představuje pasivní odpor, který my v mnoha případech chceme snížit. A když si představíte, já jsem si vybral z literatury dvě čísla, které považuji za úplně fantastické neuvěřitelné, že vlastně za rok v celém světě se vyrobí 119 exajoulů energie. To je kompletní, kompletní, vlastně energetická jakoby výroba lidstva exažálů je 10 na 18. Jo? A z těchto 119 exažálů, které ročně vyrobíte, tak 23%, jednu čtvrtinu, ztratíme v důsledku tření a opotřebení. Když se pak podíváte na ten obrázek vlevo, to ještě přepnu. když se podíváte na, na ten obrázek vlevo tady, tak vlastně vidíte, že tady je rozdělení těch 112 exajoulů mezi tření a opotřebení. Vidíte, že tu největší část dělá skutečně tření a to opotřebení dělá, dělá menší, menší z těch, z těch, z těch dvou, dvou částí. Když si to představíte na, na autech, tak vlastně u osobního vozu vy potřebujete jednu třetinu toho paliva, na překonání mechanického tření v tom voze. To znamená, to je asi přibližně, když si to představíte na úsporu paliva, tak je to 200 gigalitů ročně na celé planetě. A z toho se samozřejmě ukazuje, že ovládnutí takových v jednoduchých věcí, jako je tření a potřebení, může vést k tomu, že vlastně lidstvo ušetří jednu čtvrtinu produkce energie. Což je, což je svým způsobem fascinující. Když se podíváte na to, jak je to vlastně s těma automobilama, tak to vidíte na, na tom obrázku vpravo, to vidíte tady a vidíte, že prakticky, když tam vložíte 100% energie na začátku, tak vlastně asi jednu třetinu ztratíte ve výfukových plynech, něco míň než jednu třetinu v chlazení a zbytek jde do mechanických převodů. A v těch mechanických převodech, to je tady tato část, to je těch 33%, tak to se zase pak rozdělí mezi motor, převody, valivé odpovy a brzdy. Ale vidíte, že výsledně tady, tady je vlastně ukázáno, ještě méně, než ukazují tady těch 33. Tady v tom diagramu je to 21,5%. Či osobní auto se spalovacím motorem má tu účinnost někde mezi 22 až 33%. A to je právě zbytek představují vlastně de facto ztráty. To pak ukazuje na jinou věc, že, nebo to vysvětluje, proč se třeba používají motorové oleje, které mají nízkou viskozitu protože vlastně motorové oleje s nízkou viskozitou vedou k nižším třecím sílám v převodovkám a i když si to promítnete, že ta, ten, ta úspora pro to dané auto je velmi malá, tak si představte, že v Pekingu je 8 milionů aut, nebo bylo, já nevím, kolik teďka, a jenom úspora, ta, de, ta denní úspora na těch 8 milionů aut je, je velká. Takže v globálu všechny tyhle ty úspory v rámci celého hospodářství země jako jsou velké. Kdyby mi, co, by, co by vlastně inženýři chtěli, nebo co by chtěli vlády, tak je to, že v těch 15 letech, které vlastně nás čekají, tak by snad bylo možno dosáhnout pomocí nových vlastně inženýrských přístupů, třeba změny povrchů, vrstev a tak dále, asi 8,7 úspory světové energie. To je 1,4 hrubého domácího produktu. Kdyby byl úplně cynický, tak bych řekl, že kdyby Česká republika dosáhla té 23% úspory spotřeby energie pomocí, pomocí tribologie, tak by se, změnil, tak by se zbavila svého, svého dluhu. Když se budeme do těch 15 letech, které následují, tak je tady ještě potřeba si, nebo můžeme si to vyzkoušet přepočítat třeba na emise CO2, tak vlastně, když uspoříte těch 8,7 8, světové spotřeby energie, tak je to úspora 3140 megatun CO2, což je 970 giga euro ročně. To jsou, to jsou velká čísla, ukazuje to jenom na význam vlastně těch procesů tření, mazání a opotřebení. Já tady jsem začal tak mimo, hovořit o té tribologii, tak jenom chci znovu zopakovat to, že vlastně tribologie je vlastně věda, ale spíše i s tím spojená praxe, to znamená te technologie, se dá říct, která se zabývá vzájemným působením povrchů, při relativním pohybu. A s tím samozřejmě spojené veškeré aplikace v průmyslu. Logicky tření má význam, když se tělesa pohybují, proto je tam ten relativní, relativní pohyb a je potřeba říct, že ta tribologie vlastně nezasahuje jenom strojivenství, ale vlastně zasahuje živé organismy a zasahuje obecně jakoby celý svět, protože vemte si, že třeba, že třeba Zemětřesení má svůj původ v pohybu tektonických desek a pohyb tektonických desek je ovládán třecími sílami těch desek mezi sebou. Je jasné to, že když se ty povrchy dotýkají, vzniká tření, to ví každý, toho tření je opotřebení a to mazání vlastně my používáme proto, abychom snížili tření a opotřebení a tím, že zabráníme, aby ty povrchy se bezprostředně dotýkaly. Když si to pak představíte v nějakém měřítku, tak je to vidět pěkně tady na tom diagramu. Vidíte, že vlastně vy tu tribologii nebo tím, tím třením, mazání o potřební se můžete zabývat na úrovni, na úrovni stroje, na úrovni strojní součásti, ale na úrovni vlastně kontaktu dvou těles, nebo na úrovni kontaktu povrchových nerovností, a nebo tady dole na úrovni vlastně molekul. A dneska je to tak, že vlastně ten inženýr ingin... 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 nebo spíš ten, kdo ve výzkumu, může kombinovat všechny ty nástroje při návrhu vlastně to je strojní součásti a toho stroje. Já jsem přinesl na začátku, že potřeba si říct, co je to tribologická soustava. To zní jako vědecky a ve své podstatě to je to velmi jednoduché. Tribologická soustava je soustava aspoň dvou těles. To jsou ty tělesa, které jsou tady označeny jako tělesa jedno. Jedna a dvě, to vidíte tady. A ta tělesa jsou vzájemně oddělena nějakou mezivrstvou, to je ta trojka. A to je z pravidla vrstva, vrstva pevného nebo tekutého maziva. A celá ta soustava se nachází v nějakém prostředí, to je ta čtvrka. Co je důležité, je to, že vlastně na ty tělesa působí nějaké provozní podmínky. Klasicky je to druh pohybu. Tělesa se pohybují rotačně, přímočaře, složeným pohybem. Je tam nějaká rychlost pohybu, je tam zatížení a teplota. Tyhle ty čtyři věci jsou zásadní, které ovlivňují vlastně tření, mazání a opotřebení a se kterými vlastně my budeme pracovat jako vstupy do, do, výpočtu. No a vlastně mezi těmi tělesy i čtyři procesy. Je to proces kontaktní, který souvisí vlastně s dotekem těch těles, jejich kontaktem a jejich deformací. Každý zná, když Stisnout dvě tělesa, že se elasticky a posléze plasticky, e, plasticky. Pak je tam třecí proces, ten souvisí, když ta tělesa se relativně pohybují vůči sobě, vznikají tam třecí síly, které působí proti smyslu toho pohybu. Pak jsou tam procesy opotřebení, které jsou spojené s tím, že kontakt těch těles vede vlastně k úbytku povrchu těch těles, a to je opotřebení. A konečně ten čtvrtý proces je proces mazání a ten je spojen s tím, že když tam vložím tu s to maziva, tak se snažím zabránit tření a současně tím eliminují to opotřebení. Tady vidíte dole v dolní části snímku různé tribologické soustavy, tak jenom pro zajímavost, nejsou všechny úplně třeba zřejmé. Pozná někdo, co je tohleto za součást? Jo? A je to ložisko radiální nebo axiální? Je to radiální, hydramický, mazané, kluzné ložisko. Super. Je to více plochy ložisko. Když se podíváte tady, vidíte uvnitř ty segmenty. Je to segmentové ložisko. Ví někdo, co je tohleto? Mají to některé auta? Je to variátor. Je to třecí variátor. Ano, toto to, to je vlastně půl, toroida, půl toroidu, a to jsou vlastně dvě části toho variátoru, a je to skutečně variátor, který se nazývá CVT. Tohle to asi jste nepoznali, ale toto je vlastně, je vlastně kloup, lidský kloup, což je taky tribologická soustava. A toto poznáte, jaké je to druho zubení na tom, na tom pastorku? Na pastorku? a na spolu kole to asi nepatří úplně k tomu, protože vidíte, že každý druh je jiný, takže zkouší někdo. Pastovek je to menší kolo, to je tohleto. Jak je tam druh Zkuste. Je to se šikmými zuby a na tom, na tom spolu kole tady jsou přímé zuby. A tohleto jsou to těsnění. Já jsem říkal, že vlastně cílem konstruktora, inženýra je snížit tření a snížit opotřebení. A ono tomu tak je ve většině případů, ale nevždy. Podívejme se tomu, podívejme se, jak je to s tím, s tím třením a opotřebením a kdy ho chceme minimalizovat a kdy ho možná i chceme maximalizovat. Takže ta klasická situace, do které se vlastně ten inženýr dostává, je v tom kvadrantu tady úplně nalevo. A vidíte, že požadavek je minimální opotřebení a minimální tření. A to jsou všechny ty strojní součástky, jako jsou ložiska, ozubená kola, vačkové mechanizmy, kluzná vedení a další. Vy vlastně nechcete, chcete, aby bylo minimální tření a nechcete, aby ty součástky se opotřebovávaly. Na druhé straně můžete chtít minimální, tření, minimální opotřebení, to zůstává, ale chcete maximální tření. A typickým případem jsou brzdy. Samozřejmě nechcete, aby se vám brzdové, brzdové, e, e, brzdové segmenty opotřebovávaly, ale chcete, aby bylo dosaženo tření, které bude zajistit ten daný brzdný, moment. To je jedna moc. Třecí spojky. Stejný příběh. Abyste dosáhli spojení těch dvou, těch dvou řídelů, musíte tam mít určitý, určitý moment. Pak sem patří i pneumatiky, to znamená vše to, co souvisí vlastně s pohybem předků, protože dobře víte, že musíte mít Nějaké zaručené tření, aby se mohlo pohybovat. A konečně upínací mechanizmy. To jsou, takže můžeme si říct, většinou chceme minimalizovat opotřebení a tření, někdy chceme minimalizovat opotřebení a maximalizovat tření. To jsou takové časté případy. A pak jsou, ča, jsou, jsou případy, které spíš považujeme za zajímavé, než za, za fakticky jakoby užitečné pro inženýra. Tak samozřejmě můžu udělat to, že chci minimalizovat tření, ale chci maximalizovat opotřebení. Tak to je, když máte třeba tušku, máte uhli, grafitovou tušku a píšete, tak samozřejmě musíte mít nějaké opotřebení toho hrotu, aby to, co napíšete, bylo vidět. Ale to není taková jako by moc inženýrská aplikace. To větší inženýrskou aplikace je, když nanášíte tuhé mazivo na povrch. A to tuhé mazivo se nanáší ne za provozu té součástky zpravidla, ale předtím, než ta součástka začne provozovat. Typický příklad tuhého maziva, kdo mi řekne, ten jednodušší. Jak? Disulfid molybdenu, ano, to je, to, je, to je typický, nebo, nebo, tuha, grafit. Takže vy to nanesete vrstvu toho maziva a ta ulpí na tom povrchu. Jenom pro zajímavost, my se k tomu dostaneme, ta tuhá maziva se používají z za extrémních podmínek, vysoké teploty, vakuum, nebo tam, kde nelze použít maziva kapalná. A pak je v tom čtvrtém kvadrantu tady dole, že chcete mít velké tření a velké opotřebení, a zase tady ten nejjednodušší případ, který si můžete při, představit, je vlastně prýž lidově lidověřičem guma. Abyste, abyste odstranili tu, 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 tu čáru udělanou tou tuškou, potřebujete mít opotřebení té pryže, jinak to nefunguje, ale z hlediska inženýrského navařování sice nepříliš rozšířená, ale existující metoda. Takže takhle se se na to dívat z hlediska ovládnutí těch procesů a já jsem říkal, že Chceme ovládnout tření a opotřebení, a teď existují nějaké metody, jak to ovlivnit. A ty metody vy znáte, ale my si je teďka postavíme za sebou, že v zásadě ty metody jsou čtyři. Ta nejjednodušší, nejstarší, nej, nebo dříve nejužívanější metoda je kombinace materiálu. Zkrátka vy kombinujete materiály, které mají nízké součinitele tření, nebo naopak vysoké součinitele tření, abyste dosáhli požadovaných vlastností. Typickým případem, škoda, že to mám napsané, je tady šnekový převod. A vidíte, že to šnekové kolo má evidentně jinou barvu a je z jiného materiálu než šnek. Z jakého materiálu se dělají šnekové kola standardně? To je, to je tady to, co vypadá tak jakoby zlatě. Z jakého materiálu se dělají šnekové kola? Mosas? To je. Je to možné, dělá se, ale ještě častěji se dělají. Bronzí a mosazy, bronz, mosaz, litina a šnek je klasicky z ocelí. A proč se volí ta kombinace? A proč, proč, musí být lepší součin než v případě dvou ozubených kolek, se stává, ocelová? Jasně, ale proč potřebujeme zlepšovat účinnost toho šnekového převodu a nepotřebujeme zlepšovat účinnost toho ozubeného převodu s přímými nebo šikmými zuby? Jo, a je tam velké tření. A to velké tření plyne z? Jasně, ale můžete mi to nějak objasnit z hlediska mechaniky, kinematiky? Je tam větší styková plocha, ale to by samotné nebylo příčinou. Příčinou je. A hledejte podstatu v kinematice. Jo, protože podívejte se, jak jsou uspořádány ty osy. Ty osy jsou vzájemně mimo běžné tím pádem, když si představíte obvodové síly, tak ty obvodové, obvodové rychlosti, tak ty obvodové rychlosti jsou uspořádány takto. A v jejich rozdíle je skluzová rychlost. Tím, co při ozubení s přímými zuby, ty obvodové rychlosti jdou ve stejném směru. Takže tam nezniká ten vektor toho prokluzu. Takže tady je vlastně vektor skluzové rychlosti, který způsobuje tu ztrátu třením a ta ztráta tření souvisí pak se součinitelem tření. Čím my se snažíme vyrovnat v tomto případě tu konfiguraci těch os a tu skluzovou rychlost. Takže to je tohleto. Pak jsou to maziva a ta maziva se používají buď ve formě, že je to pevná látka, o tom jsme se teďka bavili, nebo že jsou to tekutiny, či jsou to plyny a kapaliny, a pak jsou to plastická maziva. Tady vidíte ložisko s plastickým mazivem dole. To ložisko se vyrábí tak, že má trvalou náplň plastického mazivu, která stačí na celou dobu životnosti toho ložiska, jeho trvandivosti. A teď se vás myslíte si, že ložiska jsou častěji mazaná plastickým mazivem nebo kapalným mazivem, to znamená třeba olejem? Všechna ložiska na světě. Valiva. Co myslíte? Plastické? Proč si to myslíte? No, je to tak, že překvapivě. 90% světové produkce ložisek se vyrábí jako ložiska s trvalou náplní plastickou maziva. A jenom 10% jsou ložiska, která jsou vlastně v prostředí, kde jsou mazaná olejem. Či naprostá většina ložisek je bezúdržbových, vyráběná jako bezúdržbová, mazaná plastickým mazivem. Pak jsou to povlaky. To znamená, že ten povrch je opatřen nějakým, nějakým povlakem, který zajišťuje zpravidla nízký součinitel tření. Ty povlaky mají Různou, různý původ, o tom si ukážeme. A poslední, ten nejmodernější, nejmodernější, způsob je modifikace povrchu, či vytvoření buď specifické textury, to vidíte tady, důle, důlku třeba, a nebo naopak vyhlazení toho povrchu. Samozřejmě vyhlazení povrchu, to, je, to se já proč je jasné, že čím máte hladší povrch, tím tam méně povrchových nerovností a tím je to celé, samozřejmě ty ztráty jsou nižší, ta textura, jak vidíte na tomto obrázku, tak ta se dneska zpravidla používá u kluzných ložisek a vlastně slouží to jako rezervoár pro to mazivo při rozběhu toho ložiska třeba. To jsou metody, jak se dá ovlivnit tření eh, mazání a opotřebení. A teď mám, mám takový zajímavý příklad, který ukazuje vlastně, jak tribologie ovlivnila věc, o které byste vůbec nečekali. A to je pevný disk Pevný disk počítače, ten skutečný, ten, ten, ten klasický pevný disk, vlastně funguje tak, že máte skleněnou plot. Ta skleněná plotna, plotna je pokryta magnetickými vrstvami a na tou plotnou se vlastně uh, pohybuje zápisová hlava. Takhle fungují pevné disky. Nebudeme se bavit o SSD discích, solid state, ty samozřejmě fungují polovodičově. Takže to jsou takové ty klasické, klasické pevné disky. A ta zápisová hlavička se nad tím diskem pohybuje, pohybuje tak, že se jakoby vznáší a ona je tvarovaná, že vlastně vytváří aerodynamické ložisko. Či de facto je to kluzné ložisko. A teď ta hustota záznamu na té, na té plotně je ovlivněna vzdáleností mezi tou hlavičkou a tou plotnou. Či logicky od začátku ti konstruktéři bojovali s tím, aby dostali ten, tu hlavičku co nejblíž k té plotně. Když se pak podíváte, tak vlastně tady v tom levém části vidíte, diagram, který ukazuje vlastně na vodorovné roky a na svisle hustotu záznamu na, tuším je to, čtvereční palec. A když se jenom pro zajímavost vidíte, že ten vývoj těch pevných disků začal už někdy před rokem 1960 s nějakou naprosto směšnou hustotou záznamu. Pro nás ale zajímavější je ještě ta pravá část toho obrázku, to je tady, kde vlastně vidíte na svislé ose vzdálenost mezi tou hlavičkou a tou plotnou a na vodorovné, to je tady dole, pak tu hustotu toho záznamu. Takže řekněme před deseti lety, protože ty údaje tak situaci před deseti lety, se, jsme se dostali ze vzdáleností kolem jednotek nanometru. Jednotek nanometru mezi tou, mezi tou, plochou a tou snímací hlavičkou. A to, vešlo, to vedlo vlastně k těm bezkonkurečně největším, největším hustotám záznamu v, té, v tom časovém vývoji. Zajímavá věc, ten disk není vůbec evakuován, spousta lidí si myslí, že, ten, že vlastně v tom, ten pevný disk, že ten prostor, je tam vakuum, tam není, tam je normálně vzduch, akorát je tam takový filtrík, který vlastně zamezuje vzdušné vlhkosti, aby se tam dostala. A když to rotuje, tak to funguje jako kluzné aerodynamické ložisko. A když ten disk přestává rotovat, protože logicky vy víte, že se vypíná, tak vlastně ta hlavička dosedá na ten povrch. A aby to fungovalo, aby tam byl nízký součinitel tření, tak ten, ten, ten poslední, ta poslední vrstva na skleněné plotně, tam je soustava takových složitých vrstev, jak to vidíte tady, to je ono, a to vede, aby tam byl nízký součinitel tření. Tady vidíte, jak se vyvíjely ty, ty, zápisové hlavičky a jenom se podívejte, že v roce 75 byl vyvinut jakoby ta hlavička, které říkáme mini, a to byla feritová hlavička, která měla rozměry 4 x 3 mm x 1 mm. Jo? A hmotnost 55 mg. V roce 2003 ta hlavička měla 20%, 20 vlastně velikost a hmotnost a měla rozměry pod 1 mm ve všech, ve všech částech. Čili by to 0,85 x 0,7 x 0,23 a vážila 60 mg. Jo? Tady pak vidíte porovnání vlastně, to je ten poslední, to je vlastně ten, ten, femto, ten vidíte v pravé části. A tady vidíte ten, ten označený jako piko, to je ten předchozí 30 velikosti. A ta hlavička je na konci toho, na konci, na konci toho výložníku, který tam vidíte, a je to porovnání s minci, nevím, jestli to jedno penny v Americe. Jo? Takže, ale toto je vlastně konstrukce toho, toho aerodynamického ložiska všechno. A jenom pro zajímavost, literatura uvádí, že když si představíte to ložisko 2000, ta ložisko, tu hlavičku 2003 Femto, že má velikost fotbalového hřiště, jo, fotbalové hřiště na délku, na šířku, tak vlastně, kdyby to fotbalové hřiště se pohybovalo jako ta hlavička nad tím povrchem, tak vzdálenost by byla 1 mm. Je to zajímavé. E, takže Tady vidíte, jak tribologie a ty procesy toho tření, zejména v tom případě tření a mazání, vlastně třeba prospěly v oblasti rozdnamy informatiky. Já jsem říkal, říkal že je to všechno strašně důležité a tady vám jenom ukážu, není smyslem se bavit o historii, ale jenom ukázat to, že vlastně ty vlastně lidi ve své historii inženýrsky začali ty procesy ovládat relativně br brzo. Jo. Někdy úplně, když ještě žili v jeskyních v období paleolitu, tak začali používat zajímavý nástroj, ten vidíte tady, Samozřejmě ten člověk není paleolitický, protože nebyla fotografie, je to eskimák někdy z 20. let, který vlastně používal ještě ten stejný nástroj jako lidé z paleolitu a vidíte, že to není z jiného, než vlastně luk a tu tětivu omotal kolem tyčky, tu vidíte tady a aby ti mohl otáčet, tak konec té tyčky musí být v ložisku a jako ložisko sloužil vlastně kus kosti z jelena, ve kterém byl důlek. To je naprosto první kluzné ložisko, které máme. A ten smyčcový vrták se používal k rozdělávání ohně. Dokonce si myslím, že ve Štorchově knize, knize lovci mamutů je, je, popsáno, jak tam rozdělávají oheň tímto způsobem a je to tak. Další aplikace kluzné ložiska byly hrnčířské kruhy. Tady vidíte takový případ asi 2000 let přes naším letopočtem. Vidíte, jak že vlastně je to kruh 15 cm, na kterým se dělá keramika, který se otáčí, dole má čep a ten je zasazen vlastně v ložisku. Když se stavěly pyramidy, tak oni museli dopravovat ty bloky na nějakou vzdálenost. Tady vidíte případ vlastně dopravy. Není to pyramida, je to transport sochy v Egyptě. A vidíte chudáci ti otroci, to jsou tady, táhnou sáně, ty jsou dole, na kterých je ta socha. Ale teď si všimněte toho kruhu, který je zvýrazněn, a tam stojí člověk a v ruce má amforu a z té amfory něco lije to je první doklad o využití mazání. A je zajímavé, že ti archeologové disputovali strašně dlouho o tom, co to mohlo být. Ne, oni, původně si mysleli, že půjde olivový olej. Není tomu tak. Používala se vlastně voda s bahnem z řeky Nil a, a, vlastně se to nalívalo pod ty aby se snížil součin a smykovotření. Když jsem rychlosti dál, tak vidíte, že vlastně ta osa, o kterém jsem hovořil, tak to je někdy zvládnuté v 6. století před naším letopočtem, a když budete někdy, já nevím, ve Středomoří a podíváte se na, na ty sloupy těch antických chrámů, tak zjistíte, že ty sloupy jsou ze segmentů. Takže ty segmenty se dopravovaly tak, se vlastně tím a tím segmentem vlastně v tomto případě osa a vlastně se to, se to vytvořilo to jednoduchý dopravní prostředek. První valivý ložisko, skutečně existující pochází někde těsně před naším letopočtem, 54, 44. A my archeologové našli před druhou světovou válkou v Itálii v jezeru Nemi. A když se podíváte, to je kuličkové vlastně ložisko. A vidíte, že asi dneska by se dalo říct, že se to dá připodobit axiálnímu kuličkovému ložisku, kde ale vidíte, že ty kuličky mají čep. a těmi čepy jsou fixovány v kleci. Či ta klec byla dřevěná, byly to bronzové, bronzové valivé elementy, které byly fixovány v té, v té kleci a pak byly v horní a spodní část, která byla vlastně dřevěné. Je to jaksi ani. Tady je to vidět dobře v tom půdorise. Bylo na lodi použito. A víte, k čemu na té lodi byly použito? Vyzkoušejte si typnout. Ví to někdo? Zkoušejte, vyzkoušejte. k naprosto bizarní věci, vůbec netechnické. Zkrátka na to, vpředu na přídi lodi byla socha, ta socha stála na pedestalu s tímto ložiskem a jak foukal vítr, tak se ta socha takhle otáčela. Tak to bylo. Leonardo da Vinci byl genius a popsal ty zákony tření, o kterých se dneska budeme bavit. V těch jeho kolexech jsou vlastně ty schémata těch různých experimentů a tady vidíte klasický tribometr pro smykové tření. On odvodil všechno to, co dá po něm Amontons a Coulomb. V je v tom, že Leonardo da Vinci někam ty zápisky zasunul a nikdo je neměl k dispozici. Takže vlastně o tom ty lidé nevěděli. Kdo ale skutečně publikoval ty poznatky o tření, tak to byl Amontons a to bylo někdy v 17. a 18. století. A vlastně to, co Amontons popsal, tak to je to, co dneska známe jako Kulombův zákon tření. Třecí síla se rovná normálová síla krát tření. První skutečná kuličková, válečková se objevují v době průmyslové revoluce, či bavíme se někdy o roku 1750 1850 v Anglii. A tady vidíte patenty těch ložisek z té doby. Jeden je od Vavla, druhý od Garneta. A když se dobře na to podíváte, tak vidíte, že tohleto ložisko, které je válečkové, tak má atypickou klec na dnešní době, je to takto pospojováno ty valivé elementy. A to ložisko v té spodní části má ty kuličky velmi natěsno. Čili vidíte, že to byly předchůdce dnešní ložisek, ale ta konstrukce se trošku lišila. Hovoří se o mazání a pro mazání je důležité olej. Ten se historicky používá jako, jako nejčastější mazivo a olej nebo ropa se průmyslově začala zpracovat v polovině 19. Sto, 19. století v Americe, v Pensylvánii, 1859. To znamená, že minerální oleje se používaly až ve druhé polovině 19. století. A konečně vlastně konec 19. a ta polovina 20. století vedla k tomu, že se objasnilo to, jak jsou mazány strojní součásti. První věc, která se objasnila, bylo hydramické mazání. A to objasnil Tower, který dělal experimenty s uložením, s uložením náprav pro britské železniční vozy. A posléze Reynolds odvodil tu svoji slavnou rovnici, aby vysvětlil ty Tower experimenty. A to bylo to hydramické mazání, pro které je typické, že tělesa se nedeformují a ten mazací film je velmi tlustý. Na začátku 20. století pak publikoval Hardy a Ida Dabledajová, je to jedna z mála žen, která zasáhla do, významně do tribologie, publikovali článek o mezném mazání. Mezné mazání je mazání, kdy vlastně ten mazací film je extrémně tenký a vytváří se na povrchu těch těles. Zase se o něm budeme bavit. A co je nejzajímavější je to, že do poloviny 20. století, bavíme se o roku 45-50, nedokázali inženýři vysvětlit, jak jsou mazaný valivé ložiska. Valivé ložiska v té době se standardně používaly v průmyslu a mělo se za to, že valivá ložiska jsou mazáná mezně, protože si mysleli, že na těch elementech nemůže ulpět kontinuální mazací film, protože jsou jakoby velmi zakřivené. Teprve v roce 1900, 1951, respektive 1949, publikovali Rusy globina Petrusevič teorie astronomického mazání, která osvětlila, jak jsou mazáné ozubená kola, ložiska a další součástky, které jsou velmi zatěžovány. Tak tady jenom vidíte na tom, na tom, že ten příběh jakoby ovládnutí těch procesů, stejně jako i v případě té únavy, se táhne, táhne celými dějinami lidstva. V tomto případě je to ještě delší, než ten proces vlastně u těch mezních stavů únavy nebo, nebo e, pružnosti. Tolik do úvod. Dotaz, co co chcete vědět. Tak já začnu s tím, s tím, co je na začátku logicky, a to jsou povrchy stronních součástí. Koukněte na ten obrázek v levé části a poznáte podle řezu něco, co by to mohlo být. Když to v angličtině prohlídnete v pravé části, tak zjistíte, co by to mohlo být vlevo. vlevo co to je? Řez je to čím. Jo, je to kluzné ložisko, tady je čep, ten vidíte všichni. Tadyhle je rám stroje, a to je výstelka toho vlastního kluzného ložiska. Či je tam pouzdro a v tom se pohybuje čep. Klasické kluzné ložisko. A teď se podívejme, kdybychom se podívali dovnitř do toho ložiska, jak to tam vypadá. Když se podíváme na ten čep, tak samozřejmě ten čep má menší průměr než ta výstelka, než to pouzdro, aby tam byla vůle. Ta je nutná, aby se vytvořil ten film. Vidíte, že někde v hloubí toho čepu, je vlastně ta struktura toho materiálu, ta objemová původní nezměněná. V blízkosti povrchu, to je to B, vidíte, že ta zrna jsou trošku zdeformovaná a to souvisí s tím, jakým způsobem ten čem byl vyroben. Či jestli, že byl tvářením za studena, tak ta zrna jsou protažena právě v důsledku toho tvářecího procesu. Pak vidíte, že tady je ten vlastní povrch, to je on, ale že ten povrch jako takový má nějaký profil, což znamená, že má nějakou vlnitost a o tom se baví dál, to je geometrie, ale současně ten povrch není kovově čistý, to ani není možné. Kovově čistý byl pouze, když se to vyrobilo. V okamžiku, když to skončil výrobní proces, došlo oxidaci, to znamená, že celý ten povrch toho čepu je vždycky zoxidován. A to je normální, protože samozřejmě kovové materiály oxidují. Takže takhle vypadá nějak jakoby ten čep. Když se podíváte na tu na tu výstelku, tak vidíte, že tohle to je vám stroje, či, tudíž to je nezměněná struktura. Toto je výstelka, nebo chcete-li pouzdro, a to pouzdro je děláno z materiálu s nízkým součinitelem tření. Nějaká kompozice, cínová, bronzová, cokoliv dalšího. Vidíte že zase to, že má nějakou strukturu povrchu, tu vidíte tady, a zase ten povrch jako takový je nebo není zoxidován v závislosti na tom, jaký materiál, materiál je použit. Co je důležité je? Ale všimnoucí, a myslím, že to označení je F, podívejte se, Embedded Material, co to může znamenat? Jak byste to přiložili? Co to je to F? -ko? To je důležité. Víte, proč to pouzdro je měkké? To ne. On, není důvod přizpůsobení se tvou součástí, ale máte malinko, jste na dobré cestě. Klíč k tomu, si myslím, je v tom D. -čku. Když se pláte to D, tak si všimněte, že tady je vrstva maziva. V té vrstvě maziva se pohybují, tady píšou cizí částice, ale co jsou to ty cizí částice? To jsou produkty opotřebení v tom stroji nebo nějaké nečistoty, třeba písek. Embedded? material, Co to může být? Když se ptáte na ty, na, ty, na ty částice? No, to pouzdro je měkký proto, že vlastně umožňuje, aby tyto částice, které vzniknou opotřebením, nebo které jsou třeba písek nebo další, se vtlačili do toho povrchu toho pouzdra a tam zůstaly. Či vlastně vlastnost toho pouzdra je taková, že do jisté míry neúplně je schopno pojmout ty částice vzniklé opotřebením tím, že se do něho vtlačí. Čili na rozdíl od toho řídele, do, se, do toho čepu, kde se nic nevtlačuje, ten, je, ten má skutečně vysokou tvrdost, tak do toho pouzdra se vtlačují ty částice toho, to opotřebení. A pak samozřejmě vidíte, že tady je mazací film a v tom mazacím filmu jsou sem tam nějaké, nějaké nečistoty. Takže vidíte, že to ložisko z dálky vypadá jako velmi jednoduché, to kluzné, a když se na to podíváte zblízky, podíváte se na ty tělesa, vidíte, že to tak jednoduché není. A já teďka budu hovořit ze začátku právě o tom, o té, jak vypadá geometrie těch povrchů. V zásadě, když se podíváte na povrch strojní součásti, tak vy z základy konstruování ve prvním semestru, tak vlastně jsou dvě věci, které tam rozlišíte. A to je nedokonalosti toho povrchu a jeho vlastní texturu, nebo chcete-li strukturu. Ty nedokonalosti povrchu je to, co vlastně vzniká typicky nežádoucím způsobem. To jsou výhy, trhliny, pory, koroze. Jo? A pak je textura nebo struktura, to je to, co je víceméně opakované z pravidla, a vzniká to v důsledku výrobního procesu a jsou to úchylky od toho ideálního povrchu. Čili nedokonalosti jako takové my moc na tom výkresu nepopisujeme, ale my je tam nechceme. Texturu povrchu z pravidla popisujeme pomocí drsnosti nebo vlnitosti. Když se podíváte na ten snímek v dolní části, tak tady mám vlastně dvě fotky z skenovacího elektronového mikroskopu a tady takhle vypadá hladký povrch, což je broušený povrch vačky a takhle vypadá ta též vačka, která je frezovaná. Tady je příčný řez, takže tady vlastně vidíte, jak se projevuje ta textura. Ta textura se vlastně projevuje tou odchylkou od té, od té základní čáry. A vidíte, že samozřejmě použiju metodu obrábění, která produkuje horší texturu povrchu, tak samozřejmě je tam více zvlnění. Nicméně i tady můžete pak vidět nedokonalosti, to je třeba tady v tomto, v tomto místě tato část. Jo? Takže dívám se na povrch, nedokonalosti a textura nebo struktura toho povrchu. A teď se podívám, jak vypadá ta struktura toho povrchu. Když se na to podívám blíže a zase tento obrázek znáte, tak vlastně toto jsou stopy, které tam vznikly po obrábění, toho povrchu, po výrobě toho povrchu a více méně jsou plus, minus pravidelné. Když já si tím, když já si teďka ten, tím povrchem vedu řez rovinou, která k němu kolmá, to vidíte tady, tak vlastně v tom řezu vidím ten profil toho povrchu. Jo, v tom kolmém řezu. A na tom profilu toho povrchu já můžu vyznačit jakoby tři věci. To je to. Profil základní. Vlastně ten profil základního profilu je ta Geometrie té součástky. Když mám hřídel, tak je to kruh. Když mám rovinou plochu, tak je to přímka. To je RTP profil. Pak je to profil vlnitosti, což je de facto zvlnění toho povrchu. A dalo by se říct, že to jsou odchylky od toho ideálního stavu s větší periodou. A konečně profil drsnosti, to je to, co znáte velmi dobře, to je ten R profil. A to jsou vlastně ty odchylky od toho povrchu s malou periodou. Takže když si to představíme na tom řídeli, třeba tady, jak to mám já nakresleno, tady je kousek, to, to výřez hřídele, já řežu tou, tí, tou kolmou rovinou a vidím základní profil. Když to trošku zvětším, tak tam vidím profil, to je tady, a když ten profil venitosti zase ještě zvětším, tak tam pak vidím ten profil drsnosti. Myslím, že to je jednoduché. Tak to je do nekonečna takhle to můžete udělat až na atomární úroveň, protože vlastně to má fraktální charakter, ten povrch té součásti. Ale samozřejmě, protože my jsme strojaři, tak s atomární úrovní nepracujeme, takže končíme z pravidla na té úrovni, která je daná tím profilem té drsnosti. No a když se podíváte, jak se charakterizuje ta drsnost, tak všichni už něco o tom trošku víte, tak těch R parametrů profilu drsnosti existuje celá řada, ale v zásadě jsou dva nejčastější je to průměrná aritmetická uchylka profilu, to je to RA, anebo průměrná kvadratická uchylka profilu, to je RQ. A výhoda je taková, že vy vlastně jedním číslem charakterizujete to, jak moc jsou vysoké tyto, tyto prvky nad a pod tou základní čarou. Když se na to podíváte, tak vidíte, že já tady mám jakoby dva definiční vztahy. Ten vlevo je s integrálem, a ten vpravo je se sumou. V zásadě ta suma je tam proto, že to měření se dělá diskrétně, takže se, když se to ve skutečnosti měří, tak se měřují jednotlivá data v jednotlivých bodech. Nicméně, když se podíváte na ten definiční vztah, tak to area je i ve skutečnosti aritmetický, co? Průměr. Není to nic než průměr. Takže když si to ukážeme na tomto obrázku dole, tak vidíte, že ta základní čára profilu, to je tato vodorovná čára, od které já ten profil jakoby měřím, tak ta je umístěná tak, že součet těch ploch nad, to jsou tyto, a pod je stejný. Či to je jakoby těžištní čára, jo? A teď já pak udělám co? No já vlastně měřím pořadnice, to jsou oni v těnutlivých místech. Ty sčítám a podělím je celkovou délkou, na které jsem to změřil. A získám aritmetický průměr. Ta kvadratická úchylka je vlastně kvadratický průměr. Je to úplně stejné, pouze tam na druhou. To je všechno. Ty dva parametry se dají vzájemně přepočítat a vidíte, že to RQ k tomu RA se má jako 1,25. Čili RQ je o 25% průměrně větší než to RA. Takže takhle vypadá vlastně ten, ta drsnost toho povrchu, ale o tom už něco víte. A teď si jenom ukážeme, jak se to měří. Proč je to důležité? Prakticky, když vy chcete nechat ověřit, jestli ten váš povrch, který jste přepsali na výkvese, má tu stanou drsnost, tak můžete použít metody PIN. Buď jsou to metody kontaktní, anebo metody bezkontaktní. Dneska stále ještě naprostá většina měřičů povrchu, drsnosti povrchu jsou kontaktní neboli dotykové. A ty kontaktní dotykové pracují na Velmi jednoduchém, ale účinném principu, takže si jenom ukážeme, jak to funguje. Vlastně vy máte ramínko, to je ono, a na konci toho vamínko je diamantový hrot. A ten diamantový hrot si představte, že má zaoblení 2-5 mikrometrů. A když ten hrot táhnete po tom povrchu, tak on logicky se vychýluje nahoru a dolů. A tahle ta výchylka je snímaná snímačem, zesilována a zaznamenána. Takže vlastně takto získáte tento profil povrchu a de facto je to i to, co vidíte tady. Toto je jakoby záznam z toho měření toho povrchu. Tady je potřeba si říct jednu věc. Když jsem říkal, že ten profil, že ta špička toho, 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 toho dotykového snímače má zaoblení 2 nebo 5 mikrometrů, tak už ten dotykový snímač, ten hrot, Funguje jako pásmový filtr. To znamená, že když budete měřit špičkou 2 mikrometry, bude jiná hodnota RA než špičkou 5 mikrometrů. To samozřejmě ukazuje na určitou relativizaci jakoby té povrchové drsnosti, že to není absolutní hodnota jako taková. Takže takhle se to většinou dělá a většinou se to mechanicky, mechanicky měří, to je nejčastější. Kromě toho ještě existují tři další metody bezkontaktní, které se uplatňují dneska více, ale nejsou ještě úplně standardem. V každém případě inženýři strojaři nepoužívají ty dvě elektronovou mikroskopii a atomovou silou, silou, mikroskopii naprosto výjimečně. Používají optické metody měření povrchu, což vidíte tady obrázek, z na principu interferenčním interferometrie. Elektronová mikroskopie a atomová, atomová silová mikroskopie, to je AFM, dokážou změřit velmi malé drsnosti povrchu, atomární, téměř atomární drsnosti povrchu. Problém je v tom, že ty vzorky jsou strašně malé. Takže vy nemůžete hřídel rozhodně umístit do, do AF mikroskopu nebo do elektronového mikroskopu. A taky to pro nás nemá úplně smysl zjišťovat tak malé jakoby odchylky od povrchu. Mimochodem, AFM je strašně populární, určitě jste četli spoustu článků. Víte, jak to funguje? Atomová sílová mikroskopie. Vtip je v tom, že to funguje velmi podobně jako to kontaktní dotykové snímání. Funguje to totiž tak, že máte zase hrot, ten hrot je na takovémto ramínku, ale tady není mechanický snímač. Na konci toho ramínka je zacadelko a na to zrcadelko svítí laserová dioda. A tím pádem ta výchylka toho, toho ramínka, toho hrotu, se projevuje tím, že se má mění poloha paprsku laserového, která je snímaná nějakým CCD čipem. Je to velmi jednoduchý princip, ale umožňuje měřit drsnosti, nebo chcete-li nerovnost, o velikosti vlastně nanometrů, či atomárně hladké plochy. Tak jsme si řekli, tedy, jak je to s tím povrchem, řekli jsme si, jak je charakterizovan geometrický ten povrch, řekli jsme si něco o významu RA, RQ a jak se to měří. Ano? Jsme v obraze všichni stále. Teď si ukážeme, jak lze ten povrch na začátku trošku změnit, a to tím, že na něm vytvoříme povlak. Sami vidíte, že těch metod vytváření povlakuje celá řada a určitě nemá smysl tady se učit ty metody naspamět, jaké jsou. Je to pouze proto, abyste věděli, že já na začátku můžu dosáhnout přepsaných vlastností tím, že pokryju ten povrch té součástí nějakým způsobem. Tím nejstarším je navažování a povlakování. Navažování se navažuje klasickým metodou TIG, což je, inženýři, skoro co je to TIG? Je to svažování TIG a to tež navažování? Tak technologie, kdo více to tyk? Tak v inertní atmosféře a mik je kovová elektroda v inertní atmosféře, tak to je navařování, je v stejný princip jako při svařování. A pak povlakování elektrochemické, což je de facto vlázní. To všichni víceméně známe. Ty novější varianty jsou termální nástřiky, plamenem plazmou, a CVD a PVD jsou vlastně depozice vrstev, buď chemická nebo fyzikální, a jontová implantace. Vy vidíte na tomto diagramu, že de facto každá z těch metod umožňuje jinou tloušťku toho, e, té vrstvy povrchové. Takže takhle mohou mít vrstvy o tloušťce od jedné desetiny mikrometru až po 10 mm. A samozřejmě každá jde také k jiným mechanickým a fyzikálním, fyzikálním vlastnostem. Jenom abych vám ukázal, k čemu ty povlaky například můžou vést. Když použijete povlaky, tak můžete dosáhnout požadovaný součinitel tření. Nebo můžete zvýšit odolnost proti opotřebení. Klasicky se dělají povlaky z karbidů a nitridů kovů nebo z keramických materiálů. Můžete zvýšit odolnost vůči korozi a oxidaci, to jsou zase povlaky z čistých kovů. Nebo optické vlastnosti, či můžete zvýšit odrazivost, pohltivost, nebo pak měnit i elektrické, magnetické a fyzikální vlastnosti. Aby to bylo úplně představitelné, tak vlastně mám takový jednoduchý příklad. Když půjdete do nějakého hobby shopu, tak si všimnete, že tam mají vrtáky a že ty vrtáky buď pod, pro, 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 prodávají klasické, to jsou vrtáky, které mají vlastně ocelově šedou barvu, nebo ty vrtáky se zdají, že jsou do zlata. Jsou tyhle ty. A ty se liší tím, že vlastně ty vrtáky, které jsou ocelově šedé, jsou vyrobené pouze z nástrojové oceli, v tom lepším případě pouze z úplně z obyčejné uhlíkové ocely, takže vám vydrží omezený počet použití. A ty, které jsou takto pokryté, jako by zlatě, jsou pokryté vrstvou, klasicky to byla nitrid titanu, TIN, nebo kombinace toho nitridu titanu s něčím jiným. A tady pak vlastně vidíte, jak vy jste schopni tou vrstvou ovlivnit počet vyvrtaných otvorů, což se vlastně projevuje na odolnosti toho vrtáku či opotřebení a na součitele tření, kdy ten vrták bez vrstvy řekněme, udělal 50, s vrstvou provedenou TIN 100 a se sofistikovanější vrstvou třeba 250. Jo. Takže tato možnost je a zase má smysl v některých, aplikací. aplikacích. Abych řekl nějakou populární aplikaci, která je hodně stará, tak je to převodovky, které se použije u vrtulníků. Dobře víte, že vrtulník je vlastně letadlo s pohyblivými nosnými plochami a těma nosnými plochami jsou ty vrtule. Ta vrtule, ten to, vrtul, co má nad sebou a pod tím hotovem je motor s převodovkou. Ta převodovka by byla malá, tak zpravidla používá nějaká hypoidní soukolí, která mají velký součítel, velký převodové číslo a jsou malá z hlediska stavby. O tom si řekneme, co v létě. No ale musí být samozřejmě mazaná. Takže ta převodovka je mazaná klasicky kapalným mazivem, no, olejem, ale při těch třeba bojových vrtulnících, a teďka hovořím o případě těch amerických, aha, jak se jmenují, tak nemůžete nikdy vyloučit průstřel té nádrže. To znamená, že když ta nádrž prostřelí, prostřelí, tak ten olej z toho vyteče a hrozí to, že ta převodovka se zadře a ten vrtulník spadne. Což není tak neobvyklé. To řešení, které tam je takové, že v těch vrtulnících, v některých typech vlastně ty, ty povrchy ozubených kol byly pokryty vrstvou, která byla vlastně vytvořena některým z těchto způsobů. A v okamžiku, kdy je tam ten olej, tak to funguje úplně normálně jako klasický, klasická převodovka u auta. Je tam tlustá, vlastně tlustá vrstva to oleje mezi těmi zuby v tom režimu elastomického mazání. V okamžiku, kdy ten olej vyteče, tak tam zůstává vlastně ta vrstva, která vede k snížení součinitele tření a vytváří po nějakou dobu mezní mazací film. A ona to vytváří po tak dlouhou dobu, aby ten pilon mohl s tím přistát. Tak to je takový jednoduchý, jednoduchý příklad. Poslední věc je ještě něco další taková ilustrace, která souvisí s užitím tření a ukazuje další cestu, kterou vlastně my máme v takových, takových řekněme, pokročilejších aplikacích. Ví někdo, o čem chci hovořit? Jak souvisí tohleto? Ví někdo, co to je? S tímto. Tak vyzkoušejte. Prosím? Jo, je to tak. Tak jenom pro zajímavost. Suchý zip, původní označení, op, vznikl tak, že vlastně švýcarský inženýr někdy po válce v roce 48 chodil na procházku se svým psem a všiml si toho, že jeho pes i on vlastně po návratu na podzim z pro té procházky mají spoustu tady těch, já nevím, jak se tomu správně říká, Telopuch nebo vodlák, tady těhle, těhle, těch, těch tě kuliček, zkrátka pokvity se z, z toho psa. Takže on tu kuličku z toho psa vzal a, a díval se na ní pod mikroskopem a vlastně si všiml těch malých háčků na konci těchto jednotlivých ostnů. A přišel, přišel s nápadem, že by mohl napodobit tu strukturu tak, aby šla použít. A on udělal vlastně ty, ty háčky a ty, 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 ty smyčky, které do toho zapadají a které známe dneska u suchého zipu, tak to vlastně bylo z nylonu a vytvořil někdy kolem roku 1948-50 suchý zip, který se chtěl patentovat a obchodní značka byla velká a byla to firma, která vlastně ty suchý zipy začala vyrábět úplně původně. A vidíte, že to vzniklo všechno na základě napodobování přírody a procesů, které jsou v přírodě a souvisí samozřejmě v tomto případě s kontaktem a setřením. Nicméně ty zipy se moc nepoužívaly, jako by v těch 50. letech v oděvním průmyslu to byla neznámá věc. A tam, kde se široce začali používat, byl americký vesmírný program Apollo, kdy ty kosmonauti na těch skafandrech měli vlastně, jak to vidíte tady, použít ty suché zipy. Tady je to pěkně vidět, třeba tady. Jo? Tam se začaly šířej používat a v 80. letech se teprve dostali do textilního průmyslu. Takže to je další možnost, jak vlastně ovládat tření a další procesy prostřednictvím napodobování přírody Dalo by se o tom vykládat, ale je to jenom pro informaci. To bylo o površích součástí. Je to pochopitelné, co jsem říkal? Tak, teď se dostaneme k tomu, že máme ty součásti a oni jsou ve vzájemném kontaktu. Čili se budeme bavit o kontaktních procesech a správný výraz pro kontaktní procesy, nebo ten obor, který se tím zabývá, je elastostatika, ale to není úplně tak jako nutné si pamatovat. Na začátek si ukážeme, že ve všech strojích a strojních součástkách my můžeme najít povrchy dvojího druhu. Jsou to povrchy, kterým říkáme, že jsou konformní a jsou to na druhé straně povrchy, kterým říkáme nekonformní. A tohle je důležité, abyste si nějakým způsobem osvojili, protože vlastně k dané typu povrchu se pak vážou určité procesy mazání, které je možné dosáhnout pouze u tohoto typu povrchu a ne u jiných. Když se podíváte na konformní povrchy, tak pro ně je typické to, že ty povrchy jakoby do sebe zapadají s velkou geometrickou přesností. Takže typickým konformním povrchem je vlastně kluzné ložisko, kde mám čep, který zapadá do pouzdra. To vidíte tady. A jak sami cítíte, tak ten čep, když zapadá do toho pouzdra, tak tam ta styková plocha je relativně velká. To znamená, že celé to zatížení, které působí na ten čep, se mi přenáší přes velkou kontaktní plochu, a ta velká kontaktní plocha vede k nízkým kontaktním tlakům. Čili to, ty nízké kontaktní tlaky pak znamenají, že se vlastně takovéto tělesa deformují velmi málo. Nebo skoro vůbec. Zanedbatelně. Na druhé straně mám povrchy nekonformní, kde vidíte, že ty povrchy jsou typické tím, že se stýkají po velmi malé ploše. Tady je takový úplně hezký příklad je vlastně valivé ložisko, v tomto případě válečkové, kde vidíte vnější koužek, vnitřní koužek a to valivé těleso, což je váleček. A sami cítíte, že vlastně ty tělesa se stýkají po velmi malé ploše. Tím, že se stýkají po velmi malé ploše, tak vlastně to vede k tomu, že celé to zatížení jde na malou plochu, takže ten kontaktní tlak je velmi vysoký. A velmi vysoký kontaktní tlak pak vede k velké deformaci. Takže vidíte, že tady mám jakoby dvě třídy strojních součástí. Jsou to ty, které se stýkají po velké ploše a skoro se nedeformují. A ty, které se stýkají po malé ploše a deformují se hodně, proč mám vysoký tlak. Jenom pro vaši představu. Když si vezmeme ložisko třeba z elektromotoru, klasicky kluzný ložisko v nějakém elektromotoru, dokážete mi říct, jak velký by byl kontaktní tlak? To je ta síla na průměr té plochy v takovémto kluzném ložisku v elektromotoru. Nebo obecně, jakékoliv kluzné ložisko, třeba i může být, já nevím, v uvojnice klikového řídele v autě. Řádově, kolik si myslíte, jak velký kontaktní tlak tam může být? Zkuste. V megapaskalech. Jednotky megapaskalů. Jednotky megapaskalů. Tady je kontaktní tlak třeba pět, 10 megapaskalů, to je všechno. Ale v tomto případě jsou jednotky gigapaskalů, či vlastně v, kluzné, v, valivém ložisku nebo v ozubeném kole je to 1 až 4 gigapaskaly. 1 megapaskal versus 1 gigapaskal je změna tří řádů. Víte, jaká je pevnost normálně materiálu? Standardní. Vidíte, že vlastně ty kontaktní tlaky v takových nekonform, mezi nekonformní povrchy řádově převyšují standardní pevnost materiálu. Když, abychom si to jenom, jenom, trošku promítli, takže když mám ozubený převod, myslíte si, že to konformní nebo nekonformní těle? Teď se jestli je to tento typ konformní povrchy nebo nekonformní povrchy. Ozubený převod je? Říkáste? Nekonformní. U dopravního prostředku styk vlastně Železniční kola s temenem kolejnice, nekonformní, a u valivého ložiska taky nekonformní. Je to tam jako je nahoře napsáno. Teď si ukážeme, jak vypadají ty stykové plochy. To znamená, že když já mám dvě tělesa, třeba koule na začátku, a stlačíme vůči sobě, otázka zní, jak vypadá kontaktní plocha, když stlačím dvě koule vůči sobě. No bod ideálně, a když je stlačíme, je to kontaktní plocha, my se bavíme o té deformaci, tak to nebude bod, ten se zvětší na, na kruh. Když stlačím kouli vůči desce, Prosím? No ta, ta kontaktní plocha musí drovit na Proč vám vlastně, když stlačíte tu kouli vůči desce, tak se obě dvě sploští. A vidíte tam něco, je tam kruh. A když máte dva Válce, které mají mezi osama 90 stupňů, tak ta kontaktní plocha bude? Bude? Taky kruh. Když budu mít dva válce, které mají libovolný úhel mezi osami, jaká bude kontaktní plocha? Správně. Když budu mít dva válce, které mají rovnoběžné osy, nebo válec s deskou, bude kontaktní plocha, obdélník. Když budu mít kouli v jamce, tam někdo to zašeptá, když budu mít kouli v drážce, elipsu, protože samozřejmě tam je různá, různé poloměry za oblení v těch dvou směrech té drážky, a když budu mít válec v drážce, Jednoduché. Mhm. Tady vidíte, jak vlastně vypadají ty kontaktní plochy. Takže v, toto jsou takové typické konfigurace, se kterými se můžeme setkat v praxi u těch strojních součástí. A vidíte, že ta kontaktní plocha buď může být kruh, nebo může být elipsa, nebo může být obdélník. To jsou ty nejčastější případy. V každém případě, protože ty tělesa se zdeformují, oni se splácnou, tak ta kontaktní plocha je roviná. Jo, je to vovina. Je to Já jsem tady zmínil slovo Hertz na začátku a říkal jsem, že to byl geniální, geniální fyzik a matematik a on popsal matematicky problém kontaktu dvou elastických těles. A popsal to samozřejmě v okamžiku statické rovnováhy a dal nám nástroj, který vlastně my posléze jsme jako inženýři začali používat pro počtu valivých ložisek, přestože Hertz byl vlastně fyzik a matematik. On vůbec neměl společného nic s ložisky, a celý ten článek o tom kontaktním problému vyšel v matematickém časopise a je poměrně těžko čitelný normálním, průměrně vzdělaným inženýrům. My si ukážeme z té hercové teorie dva speciální případy, které vlastně vedou k řešení v uzavřeném tvaru a které mají smysl pro nás, protože je můžeme aplikovat na stojní součástky. Ty ostatní. Dojí, se dají řešit taky pomocí hercovy teorii a nevedou k řešení v uzavřeném tvaru a vyžadují použití eliptických integrálu a není potřeba se tom bavit. Navíc, abych já vám to přiblížil a nemusel jsem tady odvozovat nějaké matematické vztahy, které, nedá, které vlastně to odvození nedává smysl. Tak jsem to všechno zásadně zjednodušil. Takže vás jenom požádám, sledujte můj výklad a já vás upozorním na ty podstatné věci, které v tom výkladu jsou, a všechny ten matematický balast jsem dal pryč. Jo? Máme situaci, že máme dvě koule kouli 1 a koule 2. Hypoteticky ty koule mají úplně různé materiály, či mají různé moduly pružnosti a pásmové konstanty, a mají různé průměry D1 a D2. Když ty koule nejsou zatížené, tak jak někdo z vás říkal, se dotýkají v bodě. V okamžiku, kdy já je zatížím silou F, tak ty koule se zdeformují a zdeformují se tak, že vlastně vytvoří kruhovou kontaktní oblast. Vidíte tady. Současně když se zdeformují tak se ty středy těch koulí, to jsou ty původní, přiblíží k sobě o hodnotu té deformace, a to je delta. Pak tady máme ještě osy, vidíte, že toto je osa y, x, co je důležité, že osa z je tato svislá osa. Čili přisunou se k sobě a zdeformují se. A nás zajímá velikost té kontaktní oblasti, nebo nás zajímá tlak v té kontaktní oblasti. A proč nás to zajímá? No protože vlastně u ozubených kol i u ložisek je velikost tlaku v té kontaktní oblasti spojená s porušením té součásti. Když se podíváte do té kontaktní oblasti, tak zjistíte, že má vlastně kruhový tvar, to jsme si řekli. Takže si zavedeme to, že ten poloměr té kruhové oblasti bude označovat A, malé A, je to poloměr té kružnice. Kdybyste se teď ale podívali, jak v té kontaktní oblasti je rozložen tlak tak nad tím kruhem ten tlak je rozložen tímto způsobem. Čili vidíte, že to je by takové prostorové rozložení toho tlaku a to prostorové rozložení toho tlaku má svůj maximum uprostřed té kontaktní oblasti a to je to Pmax. Či dá se říct, že vlastně rozložení toho tlaku je půl elipsoid, protože vlastně byla by to, byl by to, byla by to koule, ale v tom třetím rozměru není A, ale je tam právě to Pmax. Pochopitelné. Takže takhle vypadá rozdělení tom tlaku. A ty inženýry zajímá právě to Pmax. To je to, co je strašně užitečné a důležité pro ty naše všechny ostatní výpočty někdy později v tomto, v tomto semestru. Dá se udělat velmi jednoduchá úvaha, a ta je fakt triviální, že když tady mám tu sílu F, tak ta síla F musí být v rovnováze s tím tlakem tady, a prakticky se to dá udělat tak, že já ten tlak zintegruji, což znamená, že mám objem toho půl elipsoidu. Takže vidíte, že F se rovná, jedna polovina je polovina a čtyři třetiny P a na druhou P max, de facto vidíte v tom vzoreček pro objem koule, respektive elipsoidu, proč tam není A na třetí, ale je tam to P max. Jo? Takže vlastně to je integrál přes objemový integrál přes ten tlak, se rovná síla. Takže otuď, já můžu spočítat to Pmax. To je to prostřední, co mě zajímá. Ale vidíte, že tady mám jednu neznámou a to je stále ten poloměr té kontaktní oblasti. A to je problém, proč je ten poloměr té kontaktní oblasti spočítal Hertz právě prostřednictvím trově elasticity. A to je strašně složitý. Nebudeme dělat. Ukážu vám pouze dva, tři kroky, které tam jsou a které jsou spíš jako myšlenkové. První myšlenkový krok je to, že vždycky, když to se řeší, tak se kontakt dvou elastických těles, jak je tady vidíte, dvou koulí, převádí na smyšlený kontakt dokonale tuhé, nedeformující se desky, to je ono, a náhradního tělesa, které je opět koule, ale to těleso má náhradní průměr a náhradní elastické vlastnosti. Tomu mi říkáme, tomu náhradnímu průměru říkáme redukovaný v křivosti, většinou to spolomnělé, a redukovaný modul pružnosti. Tyhle ty hodnoty se vám pak mnohý později, až budeme třeba spolu počítat ozubená kola v letním semestru, objeví ve výpočtu ozubených kol a možná si na to teď je důležité, abyste si na to vzpomenuli, protože to vám ukáže, že vlastně tam je skryt tenhle ten hercův výpočet. Co to je? Redukovaný poloměr křivosti není z jiného, než součet převrácených hodnot těch jednotlivých poloměrů křivosti. Vidíte, jedna lomeno F1, jedna lomeno F2, to jsou ty koule. Či to je ta náhradní koule, ta je tady, a náhradní modul pružnosti, ta jeho převrácená hodnota, to je to ER, je součtem dvou materiálových konstant, ale to není těžké. Vidíte, že ty materiály konstanty jsou kombinací vždycky modulu pružnosti a Poissonova čísla. Čili to není složitý, pouze jsem řekl. Kontakt dvou těles se převádí na náhradní kontakt nějakého nového smyšleného tělesa s vlastnostmi takovými, že má redukovaný modul pružnosti a redukovaný poloměr křivosti a nedeformovatelné desky. Vidíte, že tyhle ty hodnoty jsem schopen spočítat, pokud znám materiálové konstanty a známý geometrii, což bych měl být. A když budu pokračovat, pokračovat dál, tak jediné, co já vám vlastně teďka zavedu z toho hercová, Výsledku, je tento vztah. Toto. Toto je vlastně to, co Hertz odvodil na základě té matematické teorie a toho dlouhého odvozování. A on tady ukazuje, že vlastně ten poloměr, křivosti, pardon, ten poloměr té kontaktní plochy závisí na tom redukovaném poloměru křivosti, redukovaném eh, modu pružnosti a maximálním kontaktním tlaku. A za ten maximální kontaktní tlak vlastně já si mohu dosadit z tohoto vztahu, co jsem tady měl, jen to upravím. Takže to mám tady. Toto dosadím sem a mám vzoreček pro A. A když se pojáte na ten výsledný vztah pro A, tak vlastně vidíte, že všechno to, co tam dosadíte, znáte. Znáte sílu, která to zatěžuje, Znáte ten redukovaný poloměr, protože to jsou ty poloměry křivosti těch těles. Znáte redukovaný, uh, redukovaný modul uh, E, protože zase tam vystupují jednotlivé moduly a polosonová čísla. A takhle jsem schopen spočítat velikost té kontaktní oblasti. A když ji mám, tak zpětně spočítám ten maximální tlak to, co je tady, tak toto pouze vlastně ukazuje rozložení toho tlaku na tou kontaktní oblasti, ale s ten vzoreček není úplně jakoby užitečný pro inženýra, protože on nehledá jakoby to rozložení, ho zajímá ten maximální tlak, který mu se říká hercův kontaktní tlak. Já půjdu dál a zase ještě tomu vrátím. A teď další výsledek toho herce je to, že on se vlastně se podíval do toho tělesa. Jo? A teď se podíval, ve, smyslu, ve směru osi Z, vidíte, tam se díváme, dovnitř do toho tělesa se díváme. Jo? A zjistil, že pod tou kontaktní oblastí je tři osa napětost. Sigma X, sigma Y, sigma Z. Jo? Toto je vlastně průběh těch napětí a ta vodorovná osa, to Z, je hloubka pod tou, pod tou kontaktní oblastí v těch parametrech A, to zná v, té, v násobcích té, toho poloměru té kontaktní, kontaktní oblasti. Ty napětí signálů nás nezajímají úplně, ale všimněte si, je tam ještě napětí Tau Max. To je tady. A vidíte, že to napětí Tau Max má zvláštní vlastnost, že v nějaké hloubce pod povrchem má svoje maximum a pak klesá. A to maximum je v hloubce asi 0,48, řekněme, půl hodnoty toho poloměru té kontaktní oblasti a v té hloubce pod povrchem je 0,34 Pmax. A proč to říkám? No, protože tohleto smikové napětí je určující pro porušení těch těles, kontaktní únavu, o které se budeme bavit na konci této přednášky a ještě mnohokrát v tomto semestru. To znamená, že uložiska, když se ty valivé tělesa převalují přes ty, přes ty, přes ty, přes ty oběžné dráhy, tak po nějaké době v té hloubce 0,48 pod povrchem v důsledku toho smyklo napětí maximálně dojde ke vzniku trhlinek. Oni se začnou šířit, začnou se spojovat a vytvoří takový důlek a ten materiál vypadne. A tomu se říká, proč tam je důlek, anglicky pit, tomu se říká pitting. A to pitting je vlastně projev únavového poškození Valivých ložisek. Čili to, co jsem vám tady se teďka snažil vysvětlit, vysvětluji právě proto, že je to důležité z hlediska valivých ložisek, ale i z hlediska ozubených kol. Proč je ten příběh je skoro stejný? Když se ještě pojďme na tu deformaci, tak vám ukážu dva velmi jednoduché vzorečky, které vlastně možná, jste, možná je to zajímavé i pro vás, že když se podíváte na to, tak ty tělesa jsme řekli, že se přiblíží o vzdálenost delta. To vidíte tady, ta vzdálenost delta odpovídá vlastně té deformaci. A vidíte, že my můžeme spočítat velmi jednoduše, že to jsou 3 zátěžná síla lomená redukovaný modul pružnosti, či to se dá spočítat. Ale co je důležité, je, jak se ta, ty deformace rozdělí mezi ty dvě tělesa. Mezi jednu kouli a dvou kouli. A to si prosím pamatujte, rozdělí se v opačném poměru jejich modulu pružnosti. Vidíte? delta 1 ku delta 2 je E2 ku E1. V okamžiku, kdy mám tělesa ze stejného materiálu, rozdělí se stejně. Je to, co jsem říkal s těmi koulemi. Já i teď udělám úplně to tež, protože to je vlastně ten válec, to je valivé ložisko válečkové. Zase mám dva válce, ty mají dva průměry, D1, a D2, jsou z různého materiálu, ale všimněte si důležité u těch válců teďka jich délka L, vidíte? Válce zatíží a vznikne kontaktní plocha. Kontaktní plocha má tvar obdélníku, o kterém jsme se bavili. Bez sporu obdélník má délku L, protože je to po celé délce těch válců. A šířka té plochy je 2B, čili vlastně tam jsme měli A, tady použijeme B, a když se podíváme do té kontaktní plochy, tak vidíme, že rozdělení toho tlaku nad tou kontaktní plochou je vlastně půlka eliptického válce. To vidíte tady. Jo? To je takto a je to po celé délce tohoto. To je ono. Toto je L, toto je vlastně 2B a to je ten tlak nad tím. Vidíte, že ten maximální hodnota toho tlaku je vlastně po celé délce L, uprostřed. Platí úplně to, co jsem dělal předtím, řeknu, že ta síla F je v rovnováze s tím působením toho tlaku. To působení toho tlaku vlastně odpovídá objemu půlky tohoto tělesa, půlky eliptického válce, takže tady mám F se rovná P půl krát B krát L krát P max. Otuď můžu spočítat P max. Jednoduché, to jsme dělali. Zase je tam ta analogie v tom kontaktu. Dvě elastická tělesa převádím na kontakt jednoho elastického tělesa s tuhou deskou, která je dokonale tuhá, nedeformuje se. To těleso zase to náhradní má ten redukovaný poloměr křivostí, což jsou součet převrácených hodnot těch křivostí v obou válců, a redukovaný modul pružnosti, což je součet těchto elastických konstant válce 1 a válce 2. Když projedu tu úvahu, kterou jsem měl, a vezmu ten hercův vztah, tak já už můžu napsat přímo vzoreček pro poloviční šířku té stykové oblasti, to je to B. A zase vidíte, tady je všechno, co znám. Geometrie, modul pružnosti, zatížení, šířka těch válců. Vidíte, že tady je druhá odmocnina, to je to B. A konečně zase rozložení toho kontaktního tlaku je to, je to rozložení, které vlastně je dáno tím eliptickým válcem. To není až tak zajímavé, jo? Když se podíváme do toho tělesa dovnitř, díváme se v ose Z, vidíte, že to rozložení těch, tl, těch, napětí je trošku odlišné, sigma Z, sigma Y, sigma X, je tam tři osa napjatost. Zajímá nás tau, vidíte, že zase tau vykazuje maximum, ale vykazuje maximum v jiné hloubce, hlouběji pod tělesi, pod povrchy 0,75b, a je menší, je to 0,304 max, čili zase je to asi třetina toho maximálního tlaku. A toto místo je zase rozhodující pro unavové poškození ozubených kol a valivých ložisek, které mají vlastně válečky v sobě, nebo mají kontakt, který je, je obdélníkový. Tak se ptám, je to pochopitelné, co jsem říkal? Určitě. Když se podíváte, tak se vrátíme sem. Tady je, ano, máme, ty tělesa mají průměr D1 a D2 a když se, ptá, když se, ptáme na deformaci, tak vidíte, že tam nehraje roli, roli, poloměr, z hlediska té celkové deformace, ano. Přiblížení těles k sobě. Poloměr hraje roli, a to zásadní, z hlediska velikosti té kontaktní oblasti a do jisté míry pak i z hlediska toho, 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 toho Tlaku, proč vám stůbe přes to A. Ano, je to tak. No, určitě. To smykové napětí vzniká v důsledku vnitřní napětosti toho tělesa. Obávám se, že vám úplně to nedokážu jakoby popsat fyzikálně, proč tam vzniklo. Jo, je to výsledkem vlastně té tři osy kde vzniká součástí kromě těch tří složek ještě tau. Jo, ale proč to úplně takto fyzikálně vznikne, asi vám dokážu úplně popsat. Tak, dál. Zatím to je potřeba fakt vidět, ne jakoby ten ideální případ těch dvou koulí, těch dvou válců, ale pak je za tom potřeba si přiložit ty součásti, které tam budou, o kterých hovořím. Vali ozubená kola, všechny, a pak samozřejmě by tam šly i variátory, a další, ve kterých se, to týká. A proč nás zajímá to P max? Protože nás zajímá tau max a toto se vztahuje k únavovému životu. A tohle to si ukážeme jakoby ještě dál, ale už nebudu odvozovat ty vzorečky, které mám tady. Jo? Tak. Pokud není žádný dotaz, tak vlastně já jsem hovořil o površích, teď jsem hovořil o kontaktu těch površích a o deformacích. A teď vám chci něco říct o tření. Já doufám, že vlastně když to spolu projdem, tak konečně budete znát úplně na otázku, jak vzniká tření. Víte, jak vzniká tření? A teď, teď se ptám, jak vzniká tření mikroskopicky mezi těmi tělesy. Proč vzniká třecí síla? Ví to někdo? Proč vzniká třecí síla? Má někdo představu? Tak začneme úplně tím, co je to tření. Všichni ten pojem nějak cítíme, známe a víme, že tření je vlastně pasivní odpor, který působí proti tělesu v relativním pohybu. Ten relativní pohyb znamená, že se obě dvě tělesa mohou vůči sobě pohybovat a musí se pohybovat, aby vznikalo tření. Ty tělesa samozřejmě musí být v zájem kontaktu. To je jasná věc. A když se podíváte, tak vidíte, že podle tvaru těles v zásadě mám dvě situace. Mám tření smykové, a mám něco, čemu by se mi chtělo říct tření, ale není to tření a je to valivý odpor. Tření smíkové souvisí s tím, že v úvozovkách smíkám rovinou plochu nebo plochu s velkým poloměrem zakřivení jednu vůči druhé. Valivý odpor vzniká tak, že mám těleso o nějakém male, menším poloměru zakřivení, které se odvaluje. Ty mechanizmy, Vzniku toho pasivního odporu jsou úplně jiné. To znamená, že vlevo je to skutečně tření, vpravo to není tření, je to valivý odpor, tudíž je to věc, která plyne z deformace. Další věc, o která s tím souvisí, je pohyb. Já jsem říkal, že ta tělesa musí být ve vzájemném kontaktu a musí se pohybovat. Kdybyste měli tu možnost a mohli měřit třecí sílu z klidu, a dáte součást do pohybu nebo nějaké těleso do pohybu a ustálíte ho, tak budete vidět záznam, který vypadá tak, jak je na tomto obrázku. Vidíte, že po nějaké době, po nějakém přechodovém jevu, se vám vlastně to, ta třecí síla ustálí na nějaké hodnotě, když se to těleso pohybuje. A to je kinematická třecí síla a je to tudíž, k tomu patří součítel kinetické tření. Na začátku ale, vidíte, dojde k tomu, že se ta třecí síla zvětší a několikrát se rozkmitne. A ta největší třetí síla v bezprostředním okamžiku po vychýlení tělesa z rovnovážné polohy je, odpovídá statické třecí síle. A tam je zase součinitel statického tření. Takže prosím si to jenom spojte s těmi dvěma hodnotami, které znáte, součinitel kinematického nebo kinetického tření a součinitel statického tření. Když se pak na to podíváte dál, tak samozřejmě se dají rozlišit tření, která, kde je kde to tření je suché. To znamená, že se dotýkají tělesa vůči sobě bez přítomnosti tekutiny. A nebo tření, které souvisí s tekutinou, a to je tření tekutinové. Ještě dál, když jsme v tom rozdělování, tak vy víte, že to tření může být vnitřní, a to je to tření uvnitř té tekutiny nebo vnější, to je to tření na povrchu těles. Když jsme u, souči, u tření tekutiny uvnitř, vnitřní tření, co je mírou vnitřního tření v tekutině? Přesně. Oni se budeme bavit. A já jsem mnohokrát tady zmínil, že existují nějaké zákony suchého tření a teď je čas pro to, abych je znovu připomněl, proč je znáte. A jsou tři. Ten, ty první dva, kdy kdysi dávno Leonardo, říkal jsem, že nikdo nenašel až do 50. let minulého století, ale ten, kdo je popsal, skutečně v nějakém vědeckém článku byl Amontons a udělal to v roce 1699 a z nějakého důvodu jsou ale připisovány připisován Kulombovi, takže na, zákl, na, středních základních školách se učí kulombovské tření a zákon kulombo, kulombov, zákon tření, nevím, jestli to tak bylo ve vašem případě, ale on byl až další, kdo provedl nějaká další měření. První zákon, velmi jednoduchý. Třecí síla nezávisí na velikosti zdánlivé stykové plochy. Či nezávisí na tvaru velikosti těle, těles. Pamatujete, znáte. Druhý zákon. Třecí síla je přímo uměvná normálovému zatížení a tím koeficientem té uměvnosti je součinitel tření. To je tohleto. Třecí síla je součinitel tření krát normálová síla. Taky znáte. Tady se jenom prosím podívejte na tu triviální věc, když mám dvě tělesa na sobě, tady mám normálové zatížení, tady pohybuji tím tělesem silou, P, silou FP, jak je to správně staticky uvolněno. Připomeňte si to, je uvolněno jedno těleso, druhé těleso, vidíte, že ta síla FT působí proti té síle FP, normálová působí proti F. To, co mám v té pravé části toho snímku, to je vzato z toho článku a v roce 1699. Vidíte, že on dělal tenhle ten pokus, který mám tady znázovněn, všimněte si. Měl siloměr, měl těleso, neměl závaží a zatěžoval ho nahoře pružinou. Nikoho to nepřekvapí. Co mě ale překvapilo, je tohleto. Já si myslím, že Amontons nemohl v roce 1699 nic vědět o lamelové spojce. V žádném případě. Ale vlastně tohle to je typický případ, který my, jako, nebo kteří inženýři mnoho, mnoho století poté mají vlastně u lamelové spojky. Soustava těles v sobě. Je to zajímavé, že to tam má v tom článku. Když jsme u toho Kulomba, všimněte si to vlastně Kulombě 80 let později. A Kulomb k tomu dodal ten třetí, třetí, zákon a ten říká, velikost třecí síly je nezávislá na relativní rychlosti povrchu to platí, ale platí to omezeně. Platí to pro některé kovy, třeba pro ocel, ale neplatí to pro plasty a pro pryš. Tam platí to, že ten součin tření se mění z rychlosti. Když se pak podíváte na ten obrázek dole, tak vlastně to je těleso na nakloněné rovině, vidíte. Klasická věc, fyzika sedmé třídy. Máte nakloněnou rovinu, na které dáte hranol, který má nějakou hmotnost M, čili působí stíhovou silou F a hledáte úhel theta, při kterém se ten hranol začne pojíbat dolů. Vy můžete tímto jednoduchým způsobem stanovit součinitel tření. Proč je vlastně součinitel tření je dán podle tohoto vztahu, vidíte, třecí sílou, kusilou normálovou. A tady ta třecí síla je vlastně ta složka f krát sinus theta, a ta normálová je vlastně f kosinus theta. Když se vám ty syny vykrátí, tak vlastně vidíte, že vznikne to, že součinitel tření f je roven tangentu sklonu té skloněné roviny. A to je ten pojem třecí úhel. Ale fakticky to vzniká od toho, že vlastně ten coulomb takhle zjišťoval součinitel tření mezi různými materiály, když nakláněl, nakláněl tu rovinu a když to sjelo, zapsal úhel a přepočítal na součinitel tření. Takže teď všichni budete vědět, že existují tři zákony, které jste znali i předtím. Budete vědět, jak, jak, jak je to s tím třecím úhlem. Teď se podíváme na to, jak velké hodnoty může mít součinitel tření a jak ohoj mazání. Všimněte si, tady na svisle ose to grafuje součinitel tření a na není žádná hodnota, je tam pouze to, jak dobře mažete. Jo? A máte dvě křivky. Tahle ta modrá jsou dva kovy vůči sobě. Tahle ta čárkovaná je kov vůči nekovu, jo? třeba plastu. Není žádný větší součinitel tření ve stroji, než dokonale čisté povrchy ve vaku. Dvojka. To je problém třeba kosmické techniky. Ve vysokém vaku jsou síly tření skutečně velké, takže se to je potřeba řešit právě tím tuhým mazivem. V okamžiku, kdy vezmete to stejné a zrušíte vakuum, co se stane? Povrch oxiduje a vy máte první primitivní mazací film. Vidíte, že už má nižší součin tření. Když použijete jakýkoliv kapalinu, která je, má nízkou viskozitu a třeba vůbec nebyla původně mazivem, vodu, benzín, co chcete, vidíte, že můžete dosáhnout z té dvojky snížení součinitele až někam na 0,3. Čili jako mazivo může vlastně de facto sloužit cokoliv. Výhoda toho, co mi používá jako dobrá maziva, to jsou ty minerální oleje, kys, různé kyseliny a další věci, teďka myslím, myslím masné kyseliny, které se používají jako aditiva, tak je to to, že vlastně vy ještě dále snižujete hodnotu toho součinitele tření někde na ty běžné hodnoty u těch strojních kontaktů, strojních součástek, jedna desetina, pět setin. Tak toto ten ukazuje tu situaci u dvou kovů a vidíte, že když je kovu či nekovu, tak ta změna není tak velká v tom součinitele tření. Tohle to nebudu komentovat, to se na to jenom podívejte. Toto je spektrum všech součinitelů tření, se kterými se můžete setkat. Takže jenom pro zajímavost třeba přižová pneumatika na silnici. Vidíte na ten fantastický, jak je to široké, že vlastně, když jdete po suché silnici, je to kolem 1,5. V okamžiku, kdy se pohybujete po vlhké silnici, je to 0,2. Ta změna je, je vlastně o téměř. Jo. Tady pak vidíte součinitel tření třeba na ledu, za různých teplot, jo, s využitím plastů, Koukněte na to, abyste jenom získali nějakou představu o těch hodnotách, které tam jsou. No a já teďka vám odpovím na tu otázku, kterou jsem vám položil na začátku. Co je příčinou toho tření? Pamatujete si, že na začátku dnešní přednášky jsem vlastně říkal, že ty tělesa mají nějakou strukturu. A že ta struktura je tou drsností. A ta znamená, že se střídají pravidelně výstupky a prohlubně. To znamená, že když vy položíte dvě skutečná tělesa na sobě, na sebe, co se stane? No, oni se dotknou v těch výstupcích. To znamená, že kdybyste se podívali do té kontaktní plochy, tak tam budete vidět takové tečky, kde se dotýkají ty tělesa. Čili de facto ten styk těles se neděje po té ideální stykové ploše, ale děje se po těch výčnělcích. No a protože ty výčinky jsou hodně malé, tak vlastně vypůsobíte působíte relativně velkou silou na malé ploše. To znamená, že tam dochází k velké, nejprve elastické, ale posléze 100% plastické deformaci. Čili vlastně tam vzniká něco, čemu říkáme adheze, přilnavost je k sobě, a když začnete současně tím tělesem jedním pohybovat vůči tomu druhému, tak z to těleso, které je tvrdé, deformuje v tom vodorovném sněhu to těleso, které je měkké. Takže se dá říct, že ta třecí síla, to tření, má dvě příčiny. Největší, pak je tam mnoho dalších. Adhezy, to je stisknutí těch povrchových nerovností, stlačení jejich, a deformací tím, že když tím pohybují, tak se deformují ty výčiny. Takže vlastně vidíte, že třecí síla, to je to FT, je daná součtem té síly adhezní a deformační. Je to pochopitelné? No a teď se podíváme na tu složku adhezní a pak se podíváme na tu složku deformační. Když se podíváme na tu složku adhezní, tak je to prakticky, jak jsem říkal, dvě tělesa se začnou stýkat po těch výčnělcích. Ten tlak je, že se plasticky zdeformují, ale co víc, ty výčnělky se přivaří k sobě. Či tam vznikne mikrosvár. Či v okamžiku, kdy takto zatížíte ta tělesa, v těch izolovaných bodech ta tělesa se svaří a když začnete pohybovat těmi tělesy vůči sobě, ten svár se poruší, ale v zápětí se vytvoří nový. Příčina to adhezní opotřebení a ten vznik adhezních svarů je příčinou adhezního opotřebení, protože vy vytrháváte ten materiál a to, co vytrhnete, spadne pryč a je to to adhezní opotřebení. No a my si jenom vyzkoušíme ještě teďka ukázat, velmi jednoduše, jak ta složka toho adhezního tření vlastně je ovlivňována a jak může být velká. Jo? Takže celá ta idea je velmi jednoduchá. Vidíte, že ten součin adhezního tření de facto, FA, je vlastně dán dvěma, ča dvěma částmi. Je dán silou FA, kterou vy potřebujete k tomu, abyste rozpojili ten adhezní spoj abyste ten svar roztrhli. No a dělíte to tou silou, která vlastně působí na to zhora. Furt jsme v té definici toho součinitele tření podle toho amontonce. Takže ta síla, která na to působí zhora, ta síla F, to je tato, jo? tak ta se dá říct, že je to vlastně průměrný stykový tlak v těch výstupcích krát plocha všech výstupků. Průměrný stykový tlak neznám, ale můžu říct, že ten průměrný stykový tlak asi souvisí s tvrdostí, takže to nahradím tvrdostí. Když mám dva materiály, tak měkčí z obou materiálu. Jo? Když vezmu tu sílu, kterou potřebuji na rozpojení toho spoje, to je ta síla FA, tu vidíte tady, tak to je zase jednoduché. To je plocha všech těch spojů, krát nějaké smykové napětí, které potřebuje k tomu roztažení. Když to vůči sobě dosadím, to znamená, FA je S krát Tau, F je S krát H, S se mi pokrátí a zbyde Tau lomeno H. Čili je to to smykové napětí potřebné rozpojení těch svarů vůči tvrdosti. A teď jenom pro vaši orientaci si pomůžu s tím, že v literatuře se říká, že tvrdost je tři meze kluzu a to smykové napětí je asi půlka meze kluzu a dojdu k hodnotě 0,16. Takže hodnota 0,16 je taková, řekněme, průměrná standardní hodnota součinitele adhezního tření u materiálů. Ve skutečnosti to samozřejmě budou ty hodnoty trošku jiné, ale je to, je to nějaká představa. Jo? Co je důležité, abyste si odnesli, je ta, ten mechanismus, jak to vzniká, že to souvisí s adhezí. Adheze znamená přilnutí těch dvou povrchových nerovností, jejich svaření a roztržení. Vedle toho pak je tam ještě ta deformační složka a ta souvisí s tím, že vlastně já tím tělesem pohybuji jedním vedle druhý, po, jedním po druhém A když to těleso jedno je tvrdší než to druhé, tak si to můžete představit tak, že na tom tvrdším tělese je výstupek, který pro jednoduchost má tvar vlastně koule, koule R. A Toto je vlastně ta, to, to druhé kontaktní těleso a vidíte, že ten, ta koule jakoby deformuje tu část H. O výšce H. Když se vrátíte zpátky, tak vlastně vidíte, že toto je ta moje koule, OR, to je ta náhrada toho výčnělku a vidíte, že tento výčnělek jde proti vrcholku tohoto výčnělku a to, co ho stlačí, je to H. Není potřeba to nějak komplikovat, kterou vlastně se dotýká tento vý, náhrad, náhrad, ta koule, která nahrazuje ten výč, výstup, výč, výčnělek, toho tělesa druhého je půlka kruhu. To je ono. S1 je pd na dvoumenu osmi. Plochy té druhé je vlastně kruhový vrchlík, to je tady, jo. to je tohleto, a já teď zase můžu udělat to, že stanovím součitel deformačního tření jako podíl té síly FD, kterou potřebuji k té deformaci. To je tvrdost krát S2, ku té normálové síly, co je tvrdost krát S1. Tam dosadím ty všechny vzorečky a vidíte, že získám tu hodnotu toho deformačního tření, že je to 0,6 krát výška té deformované vrstvy lomeno poloměrem té nerovnosti a to toho Fakticky to funguje tak, že tato složka, ta adhezní, se přičítá k té složce deformační, ale za některých o situací převládá naprosto jedna nebo ta druhá. Tahle ta deformační složka je příčinou abrazivního opotřebení. Když vám vlastně těleso tvrdé vniká do povrchu a odděluje vám z toho povrchu nějaký materiál je to, pochopitelné, co jsem říkal. Vždycky ten mechanismus to odvození, který jsem tady ukázal, je stejný. Odvozujete součintel tření podle vlastně toho amonce, dělíte dvě síly, tu, která to zatěžuje, ku tu, která potřebuje k porušení toho povrchu. Něco na oddech a pak se můžeme vrátit dál. Když se podíváte zase do přírody, tak strašně zajímavý živočích je ještělka nebo gekon. Gekon má tu zajímavou vlastnost, že běhá po stěně, po stropě. Já myslím, že gekona jste každý, každý viděli. Já jsem byl, je to strašně dávno, jsem strávil měsíc a půl v Indii na takové zajímavé cestě do Himalají. Jednou jsem měl, si objednal velmi luxusní hotel, který měl tu výhodu, že byl zestupen do zahrady, a po těmi dveřmi byla taková mezeva, jako všechno v Indii moc nefungovalo. A ty gekoni běhali v noci z toho z té zahrady do toho pokoje a běhali mi takhle na stropě, na tou posteli, seděli. Bylo to zajímavé. Ale zajímavé je to, že on se pohybuje. A co s tím souvisí, je to, že fakt dlouhou dobu věci nevěděli, proč dokáže se pojívat po stěně, jak to se tam udrží. Jo. A je to tak, 15 let zpátky analyzovali vlastně strukturu těch jednoho jeho tlapek a zjistili, že vlastně ta struktura je tvořena hierarchickými strukturami. Čili vidíte, že když máte tu, tu vlastně tu končetinu, tak na ní jsou chloubky, které se skládají z menších chloubků, ty se skládají ještě z menších chloubků a ty nejmenší vlastně, že mají délku jenom půl mikrometru, průměr asi 0,3 a šířku 0,3 mikrometru a tloušku fantastických 0,01 mikrometr. A ty jsou zase navázány na větší chloubky a tak dále. A že vlastně tato struktura umožňuje vyvinout dostatečně adhezní síly, aby on se pohyboval po té stěně. Tady, tady je to pěkně vidět na té, na té fotografii z toho mikroskopu. Jo. To je ta nejmenší struktura, to je ta hrubší struktura a tak dále. Jo. Ale co je ještě zajímavější, je to, že to dokázali věci replikovat. To vidíte tady. A že vlastně vytvořil robota, který se může pohybovat stejným způsobem jako ten Gekon. Na základě toho, že zvládl právě tyhle adhezní síly a vytvořil vlastně materiál, který napodobuje tu strukturu té jeho, toho jeho končetiny. A to je zase jiný příklad třeba biometiky. Dotazy k tomu tření teďka Chcete ještě něco, aby jsem se něčemu vrátil ohledně toho, toho smíkového tření? Protože teďka jsme se bavili o smíkovém tření. Říkali jsme si, že příčinou smíkového tření jsou dvě. Je to adheze a deformace. Říkali jsme si to, že obě dvě nemusí být stejně velké, že někdy může převládnout jedna, jindy druhá. Chcete ještě něco k tomu doplnit, nebo máte nějaký dotaz? Takže já tady mám pak poslední část této věci, týkající se tření. A to je valivý odpor. Já jsem říkal, že vlastně na jedné mám smíkové tření, a na druhé mám něco, co mnozí lidé říkají valivé tření, ale vlastně to není valivé tření. A správně to ten valivý odpor, a to souvisí vlastně s tím, když těleso se převaluje po podložce. Že? Když se podíváte na to, jak to vypadá, vlastně ten obrázek v pravé části by vás neměl překvapit, protože je to vlastně je obrázek, který znáte ze statiky, tak vlastně vidíte, že mám válec, který se valí po povrchu a ten příčinou toho odporu, je deformace toho povrchu. Vidíte, že ten válec deformuje tu podložku a to souvisí s takzvaným momentem valivého odporu, kde vidíte, že ten moment valivého odporu je vlastně ta reakční síla dvojité V, která není tady v ose, kde by měla být, ale je posunuta o to rameno valivého odporu, které souvisí s tou deformací. Vy pak můžete vlastně si udělat nebo stanovit součítel valivého odporu, který je něco jiného než to rameno valivého odporu, a který by hypoteticky můžete srovnat se součítelem smykotření. Takže když se na to podíváte, tak vlastně vycházíte z momentové rovnováhy, když vezmete tu reakční sílu V na tom ramení X, to je jedna věc, a pak tu vlastní sílu, kterou, která pohybuje tím válcem dopředu, krát ten poloměr. To je ono. Pro jednoduchost nebudeme že vlastně tenhle ten poloměr je dostatečně velký, tak zanedbáme tuhle tu malou část, takže řekneme, že to R z čárku je stejné jako R. A z tohoto vzorečku já můžu spočítat ten součinitel tření F, to je součinitel toho, pardon, odporu, správně, což je vlastně síla F, tato, lomeno dvojité V, to je ta zátěž, a za to F dosadím otuť k krát dvojité V lomeno R. Když to pokrátím, výsledek bude xi lomeno R. Čili ten součinitel valivého odporu je vlastně ramenovalivého odporu lomeno poloměrem. I kdybyste toto zapomněli, tak znovu říkám, co nesmíte zapomenout, že v případě valení těles je hlavním důvodem vzniku toho odporu jejich deformace. Ne adheze, tam hraje velmi podružnou nezajímavou roli. Zase bychom si měli říct, jak to rameno valivého odpově velké, abyste měli nějakou představu fyzikální. Tak teď si představte třeba, když jedete vlakem, tak to kolo se odvaluje po té ocelové kolejnici, tak to ksi je docela velké, to je půl milimetru, což je velký. Když ale se podíváte do valivého ložiska, tak kalená na ploše to ksi má 0,005, či o tři řády, ne o dva řády menší. Pochopitelné aspoň trošku? Tak, pokud je to pochopitelné, nebo říkám, stále prostě si něčemu vrátit, tak já teďka se pustím do další části a ta souvisí se procesy mazání. Já už jsem mnohokrát řekl dneska v té přednášky, že vlastně tím primárním důvodem, proč používám mazivo, je to, že chceme oddělit povrchy. A chceme oddělit povrchy proto, abychom snížili tření a abychom zamezili opotřebení. To je každému jasné. Ale to mazivo nemá jenom tuto primární úlohu, ale kromě toho má ještě další minimálně tři důležité role. Tou druhou je zajištění odvodu tepla z kontaktu. Či zkrátka vy v mnoha případech máte tu situaci, že se kontakt těch těle zahřívá, typicky v přehodovce, a potřebujete chladit. To znamená, že potřebujete mi nějaké médium, které vám odvede to teplo, to je kontaktu a to je samozřejmě mazivo. Tím třetím důvodem to, že vlastně to mazivo, když vstupuje do toho kontaktu, tak samozřejmě na druhé straně vystupuje a tím pádem brání vlastně vniku částic do toho kontaktu. A my nechceme, aby se do toho kontaktu dostávaly cizí částice, ať je to nečistota, nebo částice opotřebení, proč oni naruší ty povrchy. A konečně a to je taky úplně nezanedbatelné, je to, že chceme zabránit korozi. Takže my používáme jako maziva současně jako řekněme způsobek ochránit tělesa vůči korozi, ale to neplatí vždycky, protože dobře víte, že v některých případech se jako maziva používá třeba voda nebo vodní emulze, kde ta ochrana není úplně úplně 100%. Takže suma sumarum, když to zhrneme, to mazivo má jednu primární úlohu a několik sekundárních, které jsou důležité. Když jsme u toho odvodu tepla, tak samozřejmě bylo fantastické, kdybyste měli automobilní převodovku, která má tuhé mazivo. Prakticky byste nikdy nemuseli vyměnit náplň té převodovky. Ale z důvodu toho, že není schopna uchladit to tuhé mazivo, tu převodovku, tak tomu dlouhou, dlouhou dobu ještě samozřejmě nebude, aby tomu tak bylo jednoduché. Teď si jen ukážeme, jak vlastně to přítomnost toho maziva mění součintel tření? Jo. Mám takový dva jednoduchý příklady. Ocel na ocel. Jo. Když máte suchý kontakt, ocel na ocel, z oxidované povrchy, není to, není to kově čistý, jo. a je to statický kontakt, tak to je 0,74. Když s tím pohybovat, je to 0,57. Když do toho dáte mazivo, řekněme olej, tak z 0,74 máte 0,15. A z 0,57 máte 0,06. Vidíte, že to je účinné, to, to mazání. A jenom pro zajímavost vám ukážu ještě součinitel tření v lidském kloubu. Jedná se o koleno. Když stojíte, nebo se velmi pohybujete pomalu, součinitel tření 0,01, zapohybuje to 0,03. Či ten součinitel tření je tam velmi nízký. Tady ještě musím říct jednu věc, že vlastně to, to koleno funguje jako, jako kluzné ložisko, téměř by se dalo říct, s tím, že tam ta část chrupavky, která je vlastně jako taková houbovitá, ale to koleno má vlastní mazivo. A víte, co je, mazi, co je vlastně mazivem v tom kloubu? Kdo to ví? Tam je synoviální tekutina, kterou vlastně uvolňuje ten organismus a ona funguje jako efektivní, efektivní mazivo. těch maziv, takže teď bych vám řekl, jaká maziva používáme. V zásadě používáme čtyři druhy maziv. Jsou to maziva kapalná, pravděpodobně vůbec nejčastější, pak maziva plastická, tuhá a plyná. Maziva kapalná, tak tam jsou dva druhy kapalných maziv. Nejčastější je to olej, ale ten olej se nikdy nepoužívá jako čistý olej, ale vždycky je to základový olej, který vznikl nějakým procesem, ať je to silný který má aditiva. Ty aditiva jsou vlastně látky, které se do toho oleje dodávají a mají různé vlastnosti. Třeba zajistit teplnou stabilitu, zajistit tvorbu mezného filmu, když to mazivo není přítomné na těch třecích površích, zabrání pěnění a tak dále. Jo? A nebo voda, kde voda se zejména používá kde v umazání, Kde? U jakých ložisek? Ne? U valivých? A u jakých valivých? U keramických. Pro keramická ložiska se používá voda, nebo spíše emulze, což je vlastně olej ve vodě, jako maziva. Pak jsou maziva plastická, což všichni znají pod označením, jak říkáte plastický mazivo? Tuk? Vazelína? Tak všechno tohle jsou nesprávné označení, říká se správně tomu plastické mazivo. A to plastické mazivo, to, co v něm maže, je základový olej. Úplně stejně jako v případě to oleje. A tu plastickou konzistenci mu dodává zahušťovadlo. A to zahušťovadlo je mídlo. Skutečně se to chemicky nazývá mídlo a bude hlinité nebo sodné a to je to, co tomu dává jakoby tu plastickou konzistenci, ale to mídlo nemaže. To drží ten olej. A kromě toho jsou tam zase ta, ta aditiva. Pak třetí volbou jsou tuhá maziva, nejčastější je grafit, to znamená tuha, forma uhlíku, PTFE, to je polytetrafluoretylen, známe pod obchodním označením, teflon, výborně, a MOS2, to je ten disulfid molidem, o kterém jsme se mi bavili, to jsou nejčastější věci. Ty tuhá maziva buď se nanáší na povrch, anebo může, vidíte, že v případě třeba kluzného ložiska, může být to tuhé mazivo, to ložisko má otvor, a vyplněno, ta matrice je vyplněna tím tuhým mazivem. A konečně plyná maziva, to byl ten disk pevný, pamatujete, tak to je vzduch a dají se použít i inertní, inertní plyny. Jo. Takže to je to spektrum, který před, před vámi je a samozřejmě v různých situacích, za různých provozních podmínek a pro různé součásti se použije různá maziva. To je to, co vlastně je trošku komplikované. Já Začnu tím nejčastějším, a to je kapalný mazivem, a to olej. V zásadě vy máte tři druhy olejů, se kterými se můžete setkat při aplikaci. Olej minerální, olej syntetické a olej biologické. Olej biologické jsou ty, které vznikají z rostlin. Klasickým příkladem je olej, třeba řepkový. Jo. To jsou biologicky odbovatelné oleje, používají se. V Aplikací, a nepříliš často, protože nemají stabilní vlastnosti. Daleko zajímavější jsou pro nás minerální oleje, které vznikají z. Co? Z čeho vzniká minerální olej? Z ropy. Ta ropy, ropy, ropa se destiluje a jak se oddělují ten frakce, tak jedna z těch frakcí je právě minerální, minerální olej. A v zásadě jsou tři druhy z hlediska vnitřní struktury chemické. Buď jsou ty oleje parafinické, naftenické nebo aromatické a to podle toho řetězce. Vidíte, že v případě parafinického oleje je základem buď N-parafin nebo izoparafin, či je to dlouhý řetězec. U toho naftenického ole oleje je to vlastně nasycený cyklický na nafte cyklický naften a u aromatického je to nenasycený cyklický, což je aromat. Jo? Takže to jsou takové tři skupiny. A pak ty syntetické, ty se nevyrábí e destilací, Vyrábí se syntézou, ale ve většině případů je zdrojem zase nějaká ropná frakce předchozí. Ty syntetické oleje, na rozdíl od těch minerálních, mají tu výhodu, že jsou stabilní. To znamená, a mají některé lepší vlastnosti, to znamená, že když třeba máte auto, tak v té převodovce je dneska téměř výhradně syntetický olej. A to právě z důvodu lepších lepší vlastností. Teď chci hovořit o jedné věci, která, která souvisí s tekutými, tedy s kapalnými mazivy, a té věci se říká veologie. Veologie to je z řečtiny a řeka, tok, proud, a de facto reologie je nauka o toku, o tokových vlastnostech. Jo? A já vám to chci dát trošku jakoby do větší souvislosti, takže začnu, začnu šířejí ale vlastně tím, co budu říkat, vás vrátím zpátky do pružnosti, pěvnosti, kinematiky a dynamiky a ukážu vám, že vlastně jakoby to reologické chování to je jedním ze specifického případu deformačního chování látky. Jo? Takže když vezme ta reologie, de facto znamená nejenom to tokové chování kapalín, ale obecně to znamená deformační chování látek. A když se pavíme o deformačním chování látek, tak to je vlastně závislost Napětí, deformace. Nebo napětí, deformace a nějaká rychlost deformace. A vy dobře víte, že výsledkem je konstitutivní vztah. Pamatujete, pružnost pevnost na nějaký konstitutivní vztah, jednoduchý úplně triviální, který je fakt důležitý. Konstitutivní vztah je závislost mezi napětím a deformací. V pružnosti pevnosti jste brali jeden vztah. Já jsem mu dokonce tady se k němu vrátil na druhé přednášce. Přesně. Hukův zákon váže sigma a epsilon, je tam přímá uměrnost a je to vlastně nejjednodušší konstitutivní vztah. Když půjdeme dále, tak já jenom říkám to, že vlastně všechny ty látky, a to opakují, bať máte na látky pevné, a pak všechny ty ostatní to jsou tekuté, a ty tekutiny tam platí jak plyny, tak kapaliny. To je jenom jako odbočku. A teď jsem říkal, že ty konstitutivní vztahy ukazují závislost mezi napětím a deformací. Jo? Takže já teďka s vámi půjdu vždycky trošku zpátky do toho, co jste dělali, mám jednu věc. Pamatujete, pamatujete kinematiku a dynamiku a pamatujete pohyb pojem dokonale tuhé těleso? No přece, kinematika a dynamika říká, nás nezajímá, jak se to těleso deformuje. To těleso je dokonale tuhé, ne? To říká i ve fyzice pojem dokonale tuhého tělesa. No a když se podíváte, tak kdybyste vzali dokonale tuhé těleso, tak napětí na deformaci znamená, že libovolné napětí je deformace nulová. Čili ten, tím nejjednodušším příkladem toho logického modelu je právě dokonalitují těleso, který se vůbec nedeformuje a má nekonečně velký modul pružnosti. Když se vrátíte zpátky do fyziky nebo do hydromechaniky, tak pamatujete si ideální tekutina, ne? to se nám používá, ideální tekutina. Ideální plyn, to je vlastně ideální tekutina. No ideální tekutina, nebo ideální plyn je takový, který nemá žádnou viskozitu a deformace nezávisí na napětí, takže vlastně vidíte, že ten diagram je opačný. Máte libovolnou deformaci bez jakéhokoliv napětí. To jsou dva modely, které tam byly. Pak v té pružnosti pevnosti bylo lineárně pružné těleso, to je ten hukův zákon, pamatujete? Napětí je přímo uměrné deformaci. To těleso se po odlehčení vrátí zpátky. A teď já vám k těmto třem modelům přidám ten čtvrtý. A tekutina. A ta vaská tekutina říká, napětí není přímo umělné deformaci, ale rychlosti deformace. Či de facto je to jakoby takový v úvozovkách zákon, kde na vodorovné ose není ale deformace, ale je tam rychlost deformace. Deformace je nevratná a analogie pro ty tekutiny je místo Hukova Newtonův zákon. Či tohle, co jsem vám ukázal, jako jakoby nadhled nad tím, co děláme. A teď se vrátím zpátky ještě do té pružiny, proč je to, myslím, užitečný. Pamatujete, nenoduší konstitutivní vztah, hůku v zákon, tyčka, prostý tah, tyčku protáhnu z délky L o delta, stanovím poměrné prodloužení a říkám, že napětí je přímo uměné poměrnému prodloužení a tou konstantou uměrnosti je hůku v zákon. Eh, pardon, modu pružnosti v tahu. Když to též udělám ne v prostém tahu, ale v prostém smyku, či začnu ten hranolek vůči sobě takto skosovat, vidíte, že působím tady těmi smykovými silami nebo tečnými silami na vzdálenosti H, ten, ten hranolek se mi skosí, či místo toho poměrného prodloužení mám úhlové přetvoření skos, a vidíte, že mám zákon, který vypadá stejně jako hukův zákon, pouze s tím rozdílem, že tady mám smykové napětí, tady mám skos a tady mám modul pružnosti ve smyku. Pamatujete? To je konstitutivní zákon pro smykové napětí. A tady jenom pro zajímavost vám ukazují, že vlastně E a G spolu souvisí a souvisí sebou spolu přestupu tu poasonovo po číslo. Či vy pak, když máte Deformaci tyčky. V jednom sněvu můžete spočítat, v druhém sněvu a smyk. Jo? Tak. A teď půjdu do té tekutiny a budu hovořit o té tekutině, čili já vlastně teďka budu hovořit o této situaci, o vaské o tekutině. To je tohleto. A teď si představte, že ten případ té vaské tekutiny je naznačen v pravém dolním rohu, že mám dvě desky, vidíte, Jedna je v klidu, druhá se pohybuje a mezi těma deskama je kapalina o výšce H, tekutina o výšce H. A teď si můžete představit, že ta tekutina je složena ze dlouhých vrstev. Jo, to, jsou ty, to jsou tady ty vrstvičky. A co se stane? Mám tu tekutinu a začnu tou hovní deskou pohybovat. Takže vidíte, že ta vrstva v bezprostřední blízkosti té, té tuhé desky se pohne o kousek ta další o větší kousek a tak dále. A to proto, že tady je nějaká rychlost U. Čili to, co tady začnu pozorovat, je to, co mu říkám vlastně gradient rychlosti. Proč je tady mám nulovou rychlost a tady mám U, tak se na to nějak musím dostat, dostanu se na to, takže to má průběh tohoto. Pokud mi nevěříte, tak si domažbete budete hrát karty, vemte balíček karet, dejte je na sobě a udějte to tak, že tou vrchní kartu začnete pohybovat, tak pak sám ty karty ideálně uspůsobí do toho, do toho, gradientu a ukážu vám vlastně ten gradient za sebou. Jo? Takže vlastně gradient je to, že ta rychlost v různých výškách má různou velikost. Tam, kde to v klidu je nulová, na desce je, je U. No. A teď se podívejme, jak to souvisí vlastně s tím konstitutivním stahem. A tenhle ten konstitutivní vztah odvodil Newton a říká se mu Newtonův zákon, ale není to ten FC na MKTA. Jo? A ten říká, že když chci spočítat smykové napětí, které vzniká mezi těma vrstvama té kapaliny, té tekutiny, tak to smykové napětí je přímo úměrné změně rychlosti po výšce. To je vlastně dv podle dy, či de facto tohle je tangent normálních podmínek tohoto úhlu, je to spát, to je ten smykový spát, a tou konstantou úměrnosti je právě ta viskozita. A to je absolutní dynamická viskozita, která vlastně hraje roli modulu pružnosti v tahu nebo ve smíku u tekutiny. Nicméně ta dynamická viskozita se dá změřit. Vy ji můžete změřit na viskozimetru. Jednotka je pascal sekunda. Ale když si budete koupit olej do obchodu, nebo budete hledat pro tu svoji aplikaci, tak tam nikdy dynamická viskozita není uvedená. Ale je tam uvedená kinematická viskozita. A to je ta dynamická viskozita podělená hustotou té, toho tam je pak jednotka metr na druhou lomeno sekundo. Samozřejmě vy poznáte podle velikosti té viskozity to, jak ta, kapa, ta tekutina teče, snadno nebo nesnadno. Vidíte, že pravděpodobně tato tekutina má ta kapalina tady vysokou nebo nízkou viskozitu. Vysko, nízkou, nízkou, tato má tato vysokou. Takže to je něco, s čím my popisujeme ty ty tekutiny obecně a když se podíváte, tak ještě jí se vrátím, tak vlastně já tady mám nakreslený případ, že ta závislost je lineární. Tak tomu je třeba v případě minerálních olejů, ale existuje spousta dalších látek, kdy, kdy ta závislost, smykové napětí, rychlost deformace už není lineární, vidíte. Dilatantní, pseudoplastické a tak dále. To se týká nějakých specifických kapalin, směsí, kdy už ta závislost nemusí být lineální. Nicméně my budeme vždycky považovat tu kapalinu, když se budeme teďka o tom bavit, v tom konstruování, že je newtonovská a že ta závislost je lineární. Je to pochopitelné trošku? Je? Když půjdeme dál a budeme s tou viskozitou nějak pracovat, tak co je užitečné pro inženýra, je to, jak se klasifikují pomocí té viskozity vlastně oleje. V Evropě a ve velké části světa se používají takzvané viskozitní stupně a je to klasifikace ISO VG. To mám tady. A v ISO VG vidíte, že má několik stupňů. 10, 15, 22 až 1500. A to číslo, které tam je, není z jiného, než kinematická viskozita toho oleje při 40 stupních Celsia. Jo? Měřená v metrech na 2 lm. sekundou. Čili vy, když si koupíte ten olej a bude to olej pro všeobecné užití, bude tam mít ten viskozitní stupně napsaný. Stejně tak vy přepíšete nějaký olej s viskozitním stupněm. Nicméně je zase svět trošku složitější. A druhé označení, které se často používá u převodovkových olejů, je označení SAE. SAE je Society of Automotive Engineers, či americká společnost automobilních inženýrů, a ta má vlastní klasifikaci převodových olejů. To vidíte tady a s těma se setkáte u olejů do převodovek automobilových. Kromě toho ještě existují další klasifikace, zase americká výrobce ozubených kol, nebo výrobce organizace, združující výrobce, má nějakou AGMA klasifikaci. Nicméně důležité je ISO VG, co to znamená. Když se pak podíváte, tak vlastně vidíte, že ten výrobce vám poskytne nějaký, nějaké východisko, které spočívá v tom, že máte ty třídy těch olejů podle kterékoliv klasifikace a k tomu přirozené teploty. A vy vidíte, že z logiky věcí já můžu používat různé viskozity za různých teplot, a to proto, že ta viskozita se mění s teplotou. A teď si ukážeme, jak. Když tady mám takovou klasickou závislost viskozity na teplotě, tak si všimněte, že oleje, voda, ale i benzín mají tu vlastnost, že ze vzrůstající teplotou ta, ta viskozita se snižuje a to každý ví, že když zahřeju olej, tak je zkrátka lépe teče než když o, není zahřátý. Na druhé straně existuje látka, která tam úplně naopak, a to je, to je vzduch. Vzduch, když zahříváte, tak se viskozita zvětšuje. Užitečný je tento diagram, který je vlastně v semilogarických souřadnicích. A vidíte, že ta závislost těch semoretmických souřadnicích mezi teplotou. A viskozitou je lineární. Takže vy vlastně pro danou třídu oleje, tady jsou to zase ty SAE, ty to americké označení, můžete snadno odečíst pro vaši teplotu, jaký ten olej bude mít viskozitu. To je strašně užitečné při návrhu a vypočtu převodovek a při návrhu a výpočtu ložisek, kde musíte zohlednit skutečnou teplotu toho maziva v tom ložisku. Nicméně viskozita se mění i s tlakem. A mění se s tlakem exponenciálním způsobem. Takže když se podíváte na ten obrázek vpravo, tak vlastně vidíte, že dynamická viskozita se mění tak, že exponenciálně zrůstá s tlakem. A teď si představte tu situaci. Máte, pamatujete, jak jsme si říkali, máte ten kontakt, který je nekonformní. To je to ložisko. Řekli jsme si, že tam ten tlak je kolik, jsme říkali, v vozbeném kole. Kolik jsme si říkali? To byly gigapaskaly. To byly gigapaskaly. Tak si představte, a to vidíte, tady vidíte ty gigapaskaly, co se stane. Že ta, ta viskozita na vstupu je atmosférický tlak. Takže jakoby viskozita je daná při atmosférickým. Prochází to mazivo kontaktem, kde je kontaktní tlak 2 gigapaskaly. To je někde tady zatím. A ta viskozita se změní dramatickým způsobem. A změní se takovým způsobem, že to mazivo přestane být kapalný. Čili vám, a je to, je to strašně zajímavý, že vlastně máte to ložisko nebo zubené kolo, do toho kontaktu, toho dvou boku zubů, nebo do toho kontaktu válečku, kuličky s oběžnou drahou, vstupuje olej, ale uvnitř toho kontaktu je to dokonalý sklo. To solidifikuje, zmr, jakoby zmrzne, přejde to do tuhého skupenství, ale na výstupu to zase vyteče. A teď, když si vezmete, jak se to ložisko rychle otáčí, tak můžete stanovit, jak rychle tenhle ten děj proběhne. To jsou setiny nebo tisíciny vteřiny. Takže v úvozovkách taková blbá jednoduchá věc, jako je ložisko, funguje tak, že v tom kontaktu vlastně vám roste viskozita dramatickým způsobem, olej vám stuhne, vytvoří pevnou látku, ta pevná látka je ještě smíkaná, protože se to pohybuje a během setiny vteřiny tenhle ten děj se zase změní zpátky a olej vyteče ven. To se dá popsat. Moc je velké vlastně ta změna té viskozity a to vidíte na tomto obrázku, na tomto zavečku, pardon, kde vlastně ten exponenciální vztah pouze popsaný, jo, že vlastně viskozita za jakéhokoliv tlaku je viskozita za atmosférického tlaku, kráté E, a tady je ten tlak, a to alfa je takzvaný viskozitně tlakový koeficient. Ta hodnota je 5 až 35 GPa pro různé oleje a vlastně vystihuje pouze tuhle tu křivku. Zajímavý. A teď si ještě v tom představte tu další věc, jak velký je ten kontakt. Jak si myslíte, že velký kontakt v průměru v ložisku? My jsme se bavili o tom, že když máte kuličku na oběžné dráze, takže tam eliptický kontakt. Jo? Tak si představme, jak může být velká ta, ta ty, ty dvě polosy té elipsy. Odhadněte, jak to může být velký. Průměr toho kontaktu jasně, podle velikosti ložiska a tak dále, řekněme nějakou standardní hodnotu řádovou. Prosím? To jsou, to jsou milimetry až desetiny milimetrů. Čili tohle to všechno se vám děje na milimetru až desetiny milimetrů v kuličkových ložisek a ta tlouška filmu, která tam je v tom ložisku, je jedna desetina mikrometrů. No a teď bavím se o tom mazání, takže teď je čas na to, abych vám řekl, jak je to vlastně s těma režimama mazání v těch strojích a mezi těma součástkama. V zase jsou dvě možnosti. Buď vám dochází k interakci těch povrchů, nebo nedochází. Když interakcí nedochází k jejich styku, tak prakticky ty povrchy jsou plně odděleny. Je tam mezi tím mazací film, který je tlustší, než jsou ty povrchové nerovnosti, takže oni se nestýkají. Když ale dochází interakci povrchu, tak znamená, že ten film je tenčí, než ty povrchové nerovnosti. A podle toho vidíte, že tady mám přirozené jakoby tři, tři režimy mazání. Tam, kde dochází interakcí třecích povrchů, tak mi to nazýváme mezný mazáním. protože vlastně ten mazací film je velmi tenký, není kapalný, ale jsou to pouze chemisorbci nebo fyzikální adsorbci vrství na tom, na tom tělese. Když nedochází k kontaktu těch těles, tak je tam kapalinový film a ten kapalinový film může mít jakoby tři, tři zdroje. Buď je to hydrodynamická akce, nebo je to elastodynamická akce, anebo je to hydrostatika. Začnu tím nejjednodušším a nejméně častým. Hydrostatické mazání znamená, že máte ložisko, do kterého vy přivádíte pod tlakem olej. Tím pádem, že tam přivádíte pod tlakem, tak to ložisko má nuceně tu tloušku mazacího filmu a má stálo stálou bezlu na to, jestli se otáčí nebo ne. Typicky užití hydrostatických ložisek ví někdo, na co se používají. E, lože obrávěcích strojů. Jo, velké lože obráběcích strojů, ale třeba velké teleskopy. Zkrátka velké hmoty e, antény radarů, To se otáčí. Toto je jakoby specifický případ, který není tak častý. Když se pláte na to hydramické a astronomické, tak podle toho obrázku vidíte, že ta hydrodynamická akce, která vede k hydrodynamickému mazání, je spojená vždycky s konformními povrchy. Vidíte? Jsou to ty tělesa, co do sebe zapadají a co vytváří jako to kluzné ložisko. To funguje jenom tehdy, když se čep otáčí. Pokud se neotáčí, žádný mazací film nevzniká. Elastohydramické je mezi těmi nekonformními, to jsou ty valivá ložiska, kde vlastně se vytváří ta malá styková plocha ta malá styková plocha je zase vyplněna tím mazivem, to vidíte tady, a dochází tam ale k separaci obou, obou povrchů po, po celé, délce. Takže to jsou jakoby ty dva případy. A mezi tím ještě existuje tzv. smíšené mazání, že vy v části toho kontaktu máte elastodimické mazání a v části mezné. Ještě se k tomu vrátíme znovu, ale já vám musím ukázat důležitou věc, a to je stříbeková křivka. Stilibeck byl vlastně německý inženýr, který na začátku 20. století publikoval článek nebo série článků, ve kterých měřil součinitel tření v kluzném ložisku. A výsledek je to, že získal takovou charakteristickou křivku, vidíte. A teď je potřeba si říct, co na té křivce je. Na svislé ose je součinitel tření, to je to je jasné. A na té vodorovné je bezrozměrné číslo. Jo? A to by Bezrozměrné číslo je součin dynamické viskozity maziva v tom ložisku krát úhlová frekvence otáčení toho čepu, lomena průměrným stykovým tlakem, na, na, je to je, to, je to tlak pročítání na průměr. Či tato křivka jako taková byla udělána pro konformní tělesa, pro kluzná ložiska. A on vlastně pozoroval takovýto průběh který vlastně ukazuje, že na té křivce je nějaký zlom, vidíte ho tady typicky, a od tohoto zlomu je ta závislost součinitele tření na tomto parametru lineární. Tahle ta část, ta lineární, odpovídá tomu hydramickému mazání. Ta část v blízkosti, kde je, kde je to zaoblení, tak ta v případě, že tu křivku uděláte pro nekonformní povrchy pro, ty, pro, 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 valivý ložiska, tak odpovídá elastoremickou mazání. A tento začátek, to je ta dvojka, je vlastně přechod mezi tím elastodynamickým a mezným mazáním. Když se na to pak ještě pováte tak, jak to vypadá s tlouškou filmu, tak po tu křivku, kdybych nakreslil tloušku filmu a opotřebení, tak vidíte, že na začátku, řekněme v té jednice, je tlouška velmi malá, Mezi dvojkou a trojkou je takový lineární přechod a pak ta tlouška velmi roste. Ale současně někde, když opustím ten režim mazání, tak už se nevyskytuje žádné opotřebení a to je důležité. To znamená, že elastolinické mazání a hydrominské mazání znamenají nulové opotřebení těles. Čili vlastně ten mazací film vádách má protektivní ochranou funkci a chrání ten povrch před opotřebením. Je to pochopitelné nebo je to moc abstraktní? Určitě. Takhle, co se týče opotřebení v důsledku kavitace, a teď asi bych se vrátil k těm součástkám, které tam jsou, tak ty prakticky se u malých nevyskytují. Téměř vůbec. Jestli se někde vyskytují, tak u součást, to by muselo být kluzné ložisko velkýho změru. Jo? U malých ložisek ale na druhé straně vy můžete pozorovat mikrokavitaci jakoby ve, výstupu té, ve, výstupní zóně toho ložiska. To jo, kdyby vy jste se podíval do kluzného ložiska hydromicky mazaného, podíval do toho místa, kde se vlastně na výstupu stýká vzduch s tím mazivem, tak tam budete pozorovat kavitaci. Ale tato ta kavitace nevede k opotřebení toho ložiska. Je to něco jako kavitační podmínka, to jo, ale nevede k opotřebení toho ložiska. Či skutečná kavitace, jak známe od turbín, by byla prakticky jen u velkorozměrových kluzných ložisek. Jo? Teď vám to ještě zkomplikují trošku. Tak prosím, ještě dejte, dejte pozor. Když se podíváte na ty tělesa, tak vidíte, jsme se bavili, že oni mají drsnost povrchu, vidíte, a mezi nimi je filmazací. A dá se přepočítat ta stribecková křivka tak, že místo tohoto parametru omega, omega eta lomeno p, dám jiný parametr, a to je parametr mazání. A když se podíváte, tak vlastně jeho vysvětlení je velmi prosté. Je to minimální tlouška filmu mezi těmi dvěma povrchy, dělená jakousi průměrnou výškou těch nerovnosti. Vidíte, že to RQ, RQA na druhou, nebo RQB na druhou, jsou kvadratické uchylky profilu tělesa A a B a to je druhá odmocnina. Čili já vlastně H minimální tloušku dělím nějakou průměrnou výšku nerovností. A je logicky, že když budu mít číslo menší jako jedna, tak se mi ty nerovnosti musí potkat. Když budu mít někde mezi jednou až pětkou, tak některé se potkají a některé se nepotkají a o tří výše se pak ty nerovnosti vlastně by nepotkávají a ten film je, je koherentní z toho hlediska. Je to pochopitelné nebo ne? A já vám teďka musím ukázat, jak fungují ty režimy mazání. A až se zpátky může zase vrátit k té stribekové křivce. Jo? A tam se ještě vrátím, aby to bylo jasné. Já jako první budu hovořit o hydromickém mazání. Pamatujte, že hydromické mazání na té křivce, na té stribekové křivce v této oblasti, je to ta lineární závislost, vidíte? To je tady. V této křivce je tady. To je jenom transformace té křivky, nic zvláštního. Jo? A když jsem vám to na začátku ukazoval, tak vlastně to hydromické mazání bylo kapalinové mazání, tento případ. Takže podívejme se na to. Typicky toto mazání nastává u konformních povrchů, je vidíte ho tady, které do sebe zapadají, kde je nízký tlak a ty povrchy se nedeformují téměř vůbec. Ten mazací film, který tam vznikne, je tlustý a spojitý. Když se budeme bavit o té tloušce, tak ta tlouška je od 1 do 100 mikrometrů, či ten mazací film je velmi tlustý ta viskozita v tom ložisku se s tlakem nemění, nebo se mění naprosto zanedbatelně, protože ten tlak je někde kolem jednotek megapaskalů. To tření se pohybuje někde mezi jednou tisícinou až jednou setinou, ale co je důležité, je to, že to tření závisí pouze na vnitřním tření v té tekutině. Na vnitřním tření mezi vrstvami, vrstvami toho maziva. A typickou součástí je kluzný ložisko. Když půjdete na to elastronomické mazání, a to se vyskytuje vlastně v oblasti toho minima, vidíte tady, nebo je to tady, že? a byl to tento případ, tak proto elastomické mazání je typické, že nastává mezi tělesama, které jsou nekonformní a které se deformují, protože je tam ten vysoký kontaktní tlak. Ten mazací film je spojitý zase, ale je docela tenký, je tenký, jedna setina mikrometrů až 10 mikrometrů, ale stále je tak tlustý, že nenastává interakce těch povrchových nerovností. Ta viskozita se mění s tlakem a to zásadně, to je, ten, to je ten vztah exponenciální, o kterém jsem hovořil. A součinitel tření je o něco větší, je to jedna setina až jedna, jedna desetina. A součástky, u kterých to nastává, jsou valivá ložiska, ozubená kola, vačky a zdvíhátka, A konečně ten třetí režim, to je mezné mazání. Když se podíváte, to je ten případ, kdy ten film je nejtenší. Jsme někde tady, jo, tady. Nebo jsme tady na začátku, jednička. A je to ten případ, který jsem měl tady. Tak to mezné mazání je úplně specifické. A to proto, že ten film je nespojitý, čili není jakoby, jsou, je protrhaný, není, není stálý a ta tlouška toho filmu je menší, než je výška těch nevovností a ten, ta, dochází k interakci těch nevovností a funguje to tak, že de facto v tom kontaktu není přítomno kapalné mazivo. To kapalné mazivo tam možná někdy bylo, to kapalné mazivo v sobě mělo to aditivum, což je třeba typickým případem ta masná mastná nějaká kyselina. Ty, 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 ty Řetězce té kyseliny se přichytily těma hlavičkami polávníma na ten povrch. Mazivo odešlo pryč, ale zůstaly tam ty přichycené řetězce a ty vytvořil velmi tenkou vrstvu o tloušce jednoty nanometrů. A ta ten, ten povrch chrání, ale nedostatečně, takže dochází jakoby k té, k té interakci. Vidíte, že to je jiný až jednička a hlavně není to dáno vnitřním tření v kapalně, protože tam žádná není. Není to dáno deformací toho těla, ale je to dáno čistě chemicko-fyzikálními vazbami té látky, která vytváří ten mezní film. To vidíte tady pěkně, vidíte, že jakoby jednou hlavičkou jsou přichyceny sem, druhou hlavičkou sem ty řetězce, to jsou ty alkylovy, a kde se to pohybuje, tak mezi tím, tam je slabá vazba. Kde se s tím můžete setkat, tak typicky třeba písní kroužky, vedení obrávěcích strojů, a rozběh strojů. Poslední věc, kterou musím změnit, je smíšené mazání. A smíšené mazání, pamatujete, to je něco, co je přechodem. To je něco, co je přechodem mezi mezným mazáním a tím elastodynamickým. Či je to v této oblasti, nebo chcete-li vlastně v té oblasti číslo 2. A bylo to vlastně od každého něco. A to, to, to se právě tak, že vlastně vy v té, v té kontaktní oblasti máte kombinací toho mezního filmu a toho elastodynamického. A jak je to možné? No zkrátka, některé nerovnosti jsou tak velké, že se dotknou, ale je na nich ten mezný film. A ty zbyle jsou odděleny vlastně tím filmem elastodynamickým. Takže kdybyste se podívali do toho kontaktu, tak to by vypadat nějak takto, s tím, že ta interakce nastala pouze lokálně v nějakých místech toho kontaktu a součintel tření je někde mezi těma hodnotama, co jsem říkal, 0,02 až 0,15 a typicky jsou třeba kluzná ložiska, ale obecně jsou to třeba ozubená kola. V okamžiku, kdy rozbíháte ozubené kolo, to z nulových otáček někam, tak tam do, samozřejmě dojdete přes to smíšené mazání. Nebo při vysokém zatížení těch ozubených, ozubených kol. To je rozvrstení těch mazání. A tady je právě důležité, co je, co je důležité pro vás. Důležité je totiž si spojit Situaci kontaktů, to znamená ty geometrie, jo, konformní, nekonformní, se součástí s provozními podmínkami a s režimem mazání. A tohle se musí v hlavě spojit a vytvořit ten celek. Či vy musíte říct OK, když mám kluzné ložisko ve spalovacím motoru, za normálních provozních podmínek je to hydramické mazání. Když mám ložisko, které je válečkové nebo kuličkové, za normálních podmínek je to astronomické mazání. A tohle je potřeba si jako prospojovat a začít s tím jakoby lehce pracovat. Je to těžké? Co vás snad může trošku ulehčit situaci, že do roku 1970 takovéto rozdělení nebylo známo a vlastně tyto grafy pochází z let někdy 1970-1980 a to teprve, když vzniklo to astronomické a sluneční mazání, se objevilo, tak se to dalo do nějakého obrázku. Je tam nějaký dotaz, nebo není? Není? Tak pojďme dál. Něco na, na odpočínek, Já mám takový zajímavý, lehký, velmi krátký příběh. Já jsem, jestli si pamatujete, já jsem kdysi na začátku tady říkal, že jako strojní inženýři jsou strašně důležití, ale že nebudou nikdy hýbat tím pokrokem, tak jako dneska hýbají třeba umělá inteligence a další. Jo. Nicméně jsou oblasti, které jsou na, na okraji strojního inženýrství a interagují s těma dalšíma. Jo. A jednou strašně hezkou oblastí je to, když vlastně studení inženýrství interaguje s biologií a s medicínou. A to je vlastně biotribologie, která vlastně ukazuje, jaký moj, jak, jak, vlastně aplikovat poznatky z biologie na lidské tělo. tělo. A je to i věc, jako kterou děláme hodně na, ústavu. Takže je třeba zajímavá biotribologie velký náhrad. To jsou klouby kyčelní a kolení, kde vlastně se jedná o tření a opotřebení těch náhrad. Tam je strašně zajímavá věc, to si pak jednou můžeme ukázat, že vlastně ty náhrady původně byly vyráběny z vysokomolekulárního polietylenu, ta jamka, ta, ta, ta druhá část byla, ta hlavička byla chromolivná ocel a ten, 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 ten vysokomolekulární polietylen se opotřebovává. A normálně úplně jako v tom ložisku vznikají částice opotřebení, jdou do té synoviální kapaliny, jenže v těle pacienta jdou do krevního křev, do řečiště. A pak u těch prvních náhrad došlo k tomu, že ty lidé získ, vlastně byli onemocněni krve, případně došlo vlastně k ucpání některých jakoby tepen v těle, právě v důsledku, v důsledku splodní opotřebení, které vznikly v těch kloubech. Dneska jsou už klouby třeba keramické, a je to strašně zajímavé. Pak jsou malé náhrady. Tady spolupráce s školou chemickou technologickou a to, je, to jsou vlastně třeba náhrady, kterou potřebujete u palce u nohy. Tam se to dělá 3D tiskem a zase má to zajímavý tribologické problémy. Pak se zkoumá to, jak zlepšit ty povrchy. Tady vidíte tu klasickou jakoby jamku, která je tady ten vysokomolekán polyetylen, ale jsou způsoby, jak to povlécí vrstou DLC, což je vlastně uhlíková vrstva, nebo opatřit takovouto texturu. Pak je věc, kterou jsme sřešili, protože ona se prodává, co jste určitě viděli v reklamě, vyskosuplementace. Babičku bolí kloup, tak si koupí Vixco suplement, což je vlastně kapalina, kterou lékař vpichne i do toho kloubu a je to jako taky mazivo. A když se pláte na ty studie v těch lékařských časopisech, tak oni nikdy jakoby neskoumali, jako jestli to funguje fyzikálně. Oni dělali pacientům dotazníky a ti pacienti napsali, je to lepší a statisticky řekli, že to OK. Tak jsme dělali takový zajímavý projekt s klinikou Volomouci, že jsme vlastně na prasečích lupavkách zkoumali, jestli skutečně ty látky snižují, snižují součitel tření nebo ne. Jo. Zajímavé oko, to, by, to ještě máme ten projekt, to je vývoj kapek na suché oko s kyselnou hyaluronovou. Je ta firma potřeba zjistit, jestli skutečně, se ty kapky kápnou, tak sníží součinitel tření a slzivost toho oka. Ale samozřejmě na lidech se to dá dělat, ale jednoduše je udělat jakoby simulátor třecí toho oka, kapat tam ty kapky a měřit součinitel tření mezi tím náhradním okem nebo mezi okem nějakého zvířete a zjišťovat, jak je to, jak je to, jak je to velké. A pak samozřejmě to poslední, to je zajímavé fascie, to jsou oblasti zad, tam jsou svaly. A myšlenka je taková, že pro ty lidi, co, co jakoby trpí bolestmi zad, tak vlastně existuje preparát, který vede k snížení tření mezi těmi svazky těch svalů. Takže zase to vedlo k, k takovému simulátoru, který tu to, to, to situaci simuloval. Ale to je jenom kousek. Kdybyste jeli na nějaký, na nějaký kongres, tak třeba je zajímavé, jak třeba firma PepsiCo, která vyrábí lace tak měla nádhernou přednášku o tom, že zkoumali tribologické vlastnosti těch čipsů, vynout light čipsy a smyslem je to, že ten chuťový efekt je spojený se součíntem tření jazyku. Takže logicky oni jakoby zkoumali, jestli při změně různých jakoby ingrediencí a vyleštění toho produktu je stále součitel tření v tom systému, jako byl. Jo. Vlasy, to je gigantické téma pro tribologii, protože rozčesávání vlasů a ty různé laky to je všechno nic, to je o přílnavosti a otření těch vlasů. Takže třeba firma L'Oreal má vlastní vývoj, to právě na tyhle ty preparáty na vlasy. A to jsou jako poznatky z inženýrství, které se dobře aplikovat, tak jenom pro vaši orientaci. To je ukázka těch zařízení, na kterých jsme to dělali, jak to vypadá, to není podstatné. Ještě v rychlosti vám řeknu něco o opotřebení a jdeme do finále. Máme ještě 8 minut. Já jsem říkal na začátku, že opotřebení souvisí s tím, že když se ty tělesa začnou dotýkat, tak vlastně a nejsou oddělený, tak vlastně vám začne obývat povrch těch těles. A teď ten proces toho opotřebení může být jakoby různý, fyzikálně různý. Když se podíváte, tak tady mám pět nejdůležitějších druhů opotřebení s tím, že v těch strojních součástech my řešíme tři adhezní opotřebení, což princip to opotřebení souvisí s adhezním třením, mikrosvaru a vytrhávání mikrosvaru, adheze, abrazivní opotřebení, to souvisí s deformačním třením, Průnik od povrchu do měkčího a odstranění části povrchu. A konečně unavové, což souvisí vlastně s, a zale, s odlehčováním a zatěžováním povrchu, když se přes sebe tělesa valí. To jsou tři nejdůležitější opotřebení, se kterými se budeme setkávat. Plus jsou opotřebení erozní, což je vlastně tím, že unášíte částice pod nějakou rychlostí a ty dopadají na povrch. Úplně nemoc zajímavé a korozní, které mi nedokážeme úplně jako, by, jako ho řešit matematicky, proč mu musíme předcházet. Takže já v rychlosti projdu jenom ty tři důležité, adhezní, abrazní, abrazivní a unavové opotřebení. Tady vidíte pěkný obrázek, který se vlastně stavuje tomu adhezivní utření. Mám dvě tělesa, přitisnu na sobě, oni se stýkají po výčnělcích, vidíte tady, tam je vysoký tlak, výčnělky se zdeformují a svaří. Pohnu tělesem, svá se poškodí, ale ty výčnělky se vytrhnou, vidíte, a vznikne opotřebení. A vlastně smyslem je zjistit, jak moc se těleso opotřebová tímto mechanismem. Tady se podíváte, ten vzor, že ukazuje, jak velký objem tímto mechanismem můžu dostat z toho povrchu pryč. Nemyslím si, že to má nebo v této chvíli je to pro vaši informaci a všimněte si, že to závisí na zátěžné síle tvrdosti, tedy vnikové tvrdosti a délce, po které se pohybujeme. Ale co je zajímavé, je to K1, což je součinitel adhezivního potřebení a to je pravděpodobnost, že vznikne ten, ten svar a vytržení. A teď se koukněte doprava. Vidíte, že v okamžiku, kdy mám zlato na zlato, tak pravděpodobnost, že se mi vznikne to adhezivní opotřebení je 10 až 100 Ale v okamžiku, kdy budu mít polietyle na ocel, tak tahle ta pravděpodobnost je 10 na minus 8 až 10 na minus 7. Čili to ukazuje ta tabulka, jak moc můžou být adhezivně opotřebeny různé kombinace materiálu. Či vidíte, že u měkké ocely, měkké ocely, ta pravděpodobnost je 10 na minus 2. Či není to až tak velké. Nicméně stává se to a pro nás jako pro inženýry je důležitý ten projev tu adhezivního opotřebení. A vy ho znáte. Klasickým projevem je zadírání, které přejde k zadření. A nebo může to být ještě výhování nebo odírání. Pro je to zadívání, které se vlastně projevuje tím, že vznikají ty mikrosvaly. A když vy řeknete, zadřel se mi motor, to vidíte tady, tak vlastně ten motor, ten píst se přivařil do toho válce. Podobně vlastně vzniká i odírání a výhování a těchto jakoby, způsobů se dá jí najít jakoby v literatuře několik vel, vel, velké množství, je to dál jakoby třídění. A je nejdůležitější je zadření, abyste věděli, co je to, a zadívání. Když půjdete na abrazivní opotřebení, tak abraze ostrým předmětem vidíte tady a k tomu si jenom můžete přiložit vlastně ten model, který jsem měl, měl při tom deformačním součiniteli tření. Je to vniknutí tvrdého tělesa do povrchu. Čili tady vidíte, že vlastně zase je nějaký vzoreček, který ukazuje objem toho, to abrazivní opotřebení a ten princip je velmi podobný tomu předchozímu, je tam zatížení, vzdálenost, po které se ty tělesa jakoby po sobě pohybují, ku tvrdosti, ale kromě toho součinitele abrazivního opotřebení tady ještě vystupuje ten součin adhezivního opotřebení. Takže k tomu jenom tohleto. Ale ten projev je velmi důležitý a ukážu vám dva projevy, které jsou mě... výhování a hlazení. Prvé vyhování, tady vidíte to klasické bronzové pouzdro, kluzné ložisko, a to vzniklo tak, že se do toho kluzného ložiska dostala vlastně tvrdá abrazivní nečistota. A jak se to ložisko otáčelo, tak ta výstelka je takto vlastně povyhovaná. Hlazení je věc, která vlastně vznikne tím, že mám malé, drobné abrazivní částice, které mi fungují jako brusivo a vlastně zahladí mi povrchové nerovnosti. To hlazení může být jakoby, jakoby pozitivní, ale musí to dokázat zastavit. Proč je v okamžiku, když den zastavíte, tak samozřejmě přejde do, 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 do opotřebení, které nežádoucí. Takže to jsou jaké typické případy toho abrazivního opotřebení. A na co mám ještě teďka poslední ve finále čas, to je unavové opotřebení. A to je strašně důležité, protože všechna ložiska, ozubená kola, vačky a další jsou opotřebeny a vyřazení zejména v důsledku nového opotřebení. To unavové opotřebení, nebo se mu říká také projev kontaktní unavy, je v zásadě podobné tomu opotřebení, o kterém jsme hovořili v druhé a třetí přednášce, ale neprobíhá v materiálu jako takové, ale probíhá na povrchu materiálu. Já vám ukážu, jak to, tady, jak to asi vznikne. Je to poměrně jednoduché. Představte si situaci, že vlastně máte povrch a potom povrchu vy vlastně valíte těleso. To vede k tomu, že když ho převalujete, tak vy to těleso zatěžuje, ten povrch zatěžujete a odlehčujete. Či vlastně tím odvalování tam vzniká ten cyklus. Či v ložisku je to evidentní, jak se to točí, tak vám tam vznikne na tom daném bodě mnohokrát. Takhle to jde nějakou dlouhou dobu a teď v tom místě, kde je to tau max pod tím povrchem, těch 0,75, jak jsem říkal, jo, po nějaké době, když je to vysoké napětí, začnou vznikat takovéto malé trhlinky. Ty trhlinky postupně by se zvětšují a spojují se a průstají. Takže někde pod tím povrchem vznikne takováto velká, velká dutina a ta dutina roste jakoby směrem k povrchu. Po nějaké době, když to pokračuje, tak vlastně se odtrhne, tohle to vypadne a zanechá po sobě důlek. A anglický důlek je pit, Tudíž tomuto opotřebení se říká pitting. Český normalizovaný název je poněkud nepochopitelné, jmenuje se to jamková koroze. A to přitom korozí vůbec nemá, naprosto to vůbec nemá s tím nic, nic společného. Takže my tady používáme označení unavové opotřebení nebo pitting jako správné označení. Když se podíváte, tady mám šnekové kolo a vy vidíte, že na tom šnekovém kole na boku vzniklo takové krátelky, ty důlky. A takhle vlastně ten pitting, když se nezastaví, tak progresivně roste po celém boku toho ozubeného kola, takže vám vlastně to, ty, ty kontaktní plochy vám úplně zničí a vyřadí to kolo z provozu. Proto pro to je důležitá právě znalost toho maximálního hercova tlaku, kterou jsme si ukazovali na té, na té kontaktní úlohy. Samozřejmě dobrá otázka teď by byla, by byla, no jo, tady tam máte to mazivo, to mazivo s tím nic nedělá to mazivo s tím dělá něco v okamžiku, že ten film je fakt tlustý. Či bavíme se o té někde. V okamžiku, kdy ten film je tenký, tak ta protektivní ochrana není, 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 dostatečná. Ale co je horší, že to mazivo je vtlačováno vlastně do té dutiny tady. Jo. A ono vlastně napomáhá pak odtržení toho pitu ven. Či on vám vlastně, tomu se říká hydrostatická propagace, on vám ještě, ještě to vlastně prohloubí, t, prohloubí ten otvor. Ten, ten důlek. Je to tak, že u ložisek, když se stav, stanovuje tvanlivost ložisek, tak výrobce vám řekne, že kritériem je zničení kroužku nebo oběžných drah toho ložiska tímto pittingem, tímto unavým opotřebením, když všechny ty plochy, co tam takhle vzniknou, budou mít nějakou souhonou velikost. Takže to je velmi důležité, proč tohleto je kritérium, které vlastně se používá při experimentálním stanovení parametrů palivých ložisek. 40. Nějaký dotaz? Prosím? Tady mám příklad, nebo úlohu spíš. Podívejte se na ní, je to velmi, velmi jednoduchý. Je to kontakt koule na hořčíkové desce, je to, je, to, je, to, je to zjednodušené. A ukazuje to na jednu, jednoduchou věc. Pointa je taková, jak se má změnit zatěžující síla, když chcete, aby se zvětšila kontaktní oblast sedmkrát. A když se podíváte, tak ta, úloh, ta, vlastně, co je zajímavé, je v tom, jak závisí na sobě ty velikosti těch kontaktní oblasti, to je ten poloměr té kontaktní oblasti, versus zatížení, versus ten parametr. Úloha je to velmi jednoduchá, ale vidíte, že ta síla vlastně má závislost mocněnou. Tři poloviny na, na F. Tak se na to prosím ještě podívejte. Jsou dotazy? Pokud ne, tak vám děkuji za pozornost a těším se na slanou.